Ahoj, vítejte u nové hry, která se jmenuje Imperator Rome. Je to nová velká, taková takzvaná grand strategy od studia Paradox, které mi zaslalo klíč k této hře a máme, řekněme, předběžný přístup a můžeme se podívat na rozpracovanou verzi a trošku si to přiblížit, jak se to hraje, jak to vypadá, jak to chodí a jak to vůbec se dá porovnávat se současnýma strategiemi, který má jako Europa Universalis, Crusader Kings a podobně. My jsme tady při tvorbě nebo při začátku výběru národa, při tvorbě nové hry, kde máme víceméně tady britský ostrovy. Ty šedý země jsou, ne, že za ně vy za ně nemůžete hrát, ale můžete kolonizovat. K tomu se dostaneme. Kolonizace tady je docela taková větší část. Můžete tady hrát za nějaký části Skotska, můžete hrát za jakoukoliv zemičku, která tady je, tady máte nějaký doporučený, ono vám to i říká, jaká je zhruba obtížnost hraní za tyhle, budeme říkat, národy, v některých případech jsou to kmeny spíš možná, ale můžete si vybrat cokoliv, můžete kliknout na ten nejmenší, nejblbější stát, teď nechci nikoho urazit, nebo kmen, tady třeba Bastia, a můžete za ně hrát. Jo, takže to je úplně nejlepší záležitost v rámci těchto paradox strategií, že můžete hrát za cokoliv. Je tady i Bohemia, což je v podstatě jako Bohemia, ale to samozřejmě tehdy ještě jako úplně asi, já nevím, jak je to z historického hlediska, protože v téhle éře se úplně jako neorientuju, to nikdy nebylo mým takovým jako v hledáčku zájmu. Tohle období jsem měl víceméně nejradši, když jsem byl malý a prohlížel jsem si encyklopedie, kde byly moc krásné ilustrace různých bitevních výjevů a obléhání a Babylon a všechny takovýhle římský legie a tohle. A to byl veškerý můj asi tehdejší zájem o tohle období. Ale jo, takže tady něco jako Bohemia, to je v podstatě náš prostor, řekněme tady. Protože to jsou ty naše pohoří tady, že jo, takže to jsme tady. Ale řekněme, že praotec tam ještě nepřišel, ne? Protože se nacházíme v roce 304, myslím, že před Kristem, otazník, tohle 450 před založením města, což by mělo být jako Říma. No, určitě někdo bude, tohle je římský kalendář a tohle je gregoriánský kalendář. 304 BC, jo, BC, ok, takže to je before Christ, před Kristem. Takže tohle je rok 304 před Kristem. Tak, a vy můžete hrát nejenom tady v Evropě a v britský ostrově a tady trošku sever, nějaký ty vikingy a různý, tady starověký Řecko, Kartágo tady je dokonce, Egypt, Kuš a tak dále, Seleucid Empire, Bactria, to vždycky říkám Bacteria. A máte tady i Maurya, což tady jsme v Indii, tady máme Sri Lanku a máme tady i nějaký pomalu Tibet a takovéhle věci. Takže všechno tohle za tohle všechno můžete hrát. Vy když si kliknete na nějakou tu zemi, řekněme si tady dáme tu Bohemiu, já tomu říkám Bohemia, ono to je Bohemia, ale to je jedno. Tak my to máme rozdělený na několik, respektive v Imperator Rome je to rozdělené na několik typů vlád. Máme migrační kmen, pak by měl být kmen, který je usazený, Settled Tribe, a pak je jako Řím, což je republika. A pak jsou různý poddruhy, pak je Aristocratic Republic, pak je Democratic Republic a pak jsou další, jo, typy nějaký poddruhy těch vlád. Máme různý náboženství, to všechno si tady mimochodem můžeme takhle přepnout, tohle je politická mapa, taková víc zvýrazněná. A tady máme drz, ok, výborně, hráče, ale ve hře pak budeme mít lepší ty filtry na tohle, protože další roli tady hrajou náboženství a kultura. Náboženství je rozděleno do zase několika kategorií, máme tady druidik, to je, posuneme trošku dál. Tak, Iberik, no, iberijský poloostrov. Tady máme třeba Megalitik. Římaní jsou zase Helenik, což jsou tady i tady. Tady budou Zoroastrián, což známe třeba z civilizace, že jo, šestky.
A další věcí je kultura. No tohle, tyhle ty dva prvky ovlivňují hodně vaše populace, na to se mrkneme za chvilku. Když si kliknete na tu zemi, tak máte nějakého vůdce, to je váš vůdce. Není to jako třeba v rámci Crusader Kings 2, kdy vy hrajete za nějaký rod šlechtický nebo za nějakou rodinu, kterou se snažíte jakoby udržet. Tady hrajete za tu, za ten kmen, za ten stát, za ten národ a v rámci toho máte různý ty rodiny. Tam ty mechaniky nejsou tak propracované jako by v Crusader Kings, ale jsou tam taky. Ten váš vládce má pak nějaký vlastnosti, a to se taky podíváme ještě blíž. Tady máte, kolik máte měst, protože v Imperator Realm je to trošku udělaný jinak, než oproti jiným strategiím. My když si klikneme tady třeba na tohle 100, já, tak to není vidět, okay, tak to si budeme muset dostat do hry. Tady máme města, tady máme počet populací, tady jsou ty populace jednotlivě rozdělený, tady máme občany, citizens, tady máme freedmeny, svobodné asi jako lidi, tribesmeny, to jsou jako kmenoví příslušníci a slaves, otroci. Máte počet i kolik, každá ta populace dělá něco jiného, každá vám přidává něco jiného a každá slouží k něčemu jinému. A řekněme, že jako Římani samozřejmě máte víc občanů a trošku míň, nebo výrazně míň těch kmenových příslušníků a zase trošku víc těch otroků. Ale jako tady třeba Bohemia budeme mít hodně těch kmenových příslušníků, nebo jakýkoliv tady ten, jo, to jsou kmenový národy, takže pro ně je důležitý, aby měli ty kmenové populace. A to je asi na tuhle obrazovku všechno, protože víc se dozvíme, až si dáme load game, dobrá hra, protože tady mám uložený. A tři jsem ještě, Řím je z tutoriálu, on je tam Řím ukazovaný jako, že je lehkej, ale tam je ještě mechanika navíc. A to já do toho ještě zatím asi nechci úplně motat, protože by přijde jednodušší hrát, no jednodušší v úzovkách, jednodušší asi. Za Řím je to jednodušší v tom, že to je velká země a když něco pokazíte, tak se to tak snadno jako neprojeví. Ale řekněme, že za Řím hrát je něco jako hrát v Hearts of Iron 4 za Němce. Nebo za Sověty. Je to prostě takový, jakoby máte obrovskou zemi, jste bohatý a můžete si dovolit spoustu věcí. Tak, my si dáme tohle z toho. Load. To byla dobrá hra, protože tady já už jsem hrál asi čtvrtou hru a pokaždý to bylo úplně něco jiného, nejenom v rámci toho, co já jsem dělal, protože už jsem viděl nějaký věci. A uvidíme ještě tu webku, jak se nám tady bude rýsovat. Já i když tak budu muset posunout na druhou stranu, ale tady jsou věci, takže nevím, uvidíme. Možná dolů, jestli tam bude místo. Ale vám tady vyskakují neustále nějaký události. Představte si to, co jsem si říkal, že je docela dobrá analogie, když jsem nad tím tak přemýšlel, že to je jak nějaká desková hra, kdy vy máte kartičky zamíchané na stole, událost třeba, nebo náhoda, nebo jo, a vždycky si na nějakým časovém intervalu táhnete kartu a zjistíte, co se vám děje, co se stane. A tady je to podobné, vždycky vám něco vyskočí prostě. A po každý mi vyskočilo něco jiného, takže to tak jako nějak náhodně generovaný. Dobrá hra, to smrdí hodnocení. žádné hodnocení. Tak my se pojďme podívat prvé na rozdělení. Já říkám, tohle to bude prostě kecací, vysvětlovací stream. Tady nebudeme nějak úplně extra důkladně hrát. Já vám to prostě chci tak nějak představit, jak to vypadá a co zatím vím, protože to bude stačit poměrně na chvilku. CK2 události. Asi jo, hele, já jsem to úplně hrál CK2, takže nevím. Tak, území. To je asi nejzásadnější. Území, tohle tomu se říká provincie, tomuhle celému. Jo, a vy to nevidíte. Takže počkej, já jenom tady rozklikám nějaký věci, abych zjistil, kde se nejmíň nachází, kde je nejmíň oken. Tady vypadá, že nic není. Jo, vypadá to, že tady nic není. Čekej, ještě klikneme sem. No, tady toho je nejmíň. Tady zatím skoro nic nebylo, hele. OK, tak jo. Tak teďka budete muset ale chvilku vydržet, protože to budu muset přesunout. Webka bude snadno přesunutelná, horší to bude s tím rámečkem. Ty.
Teď je otázka, jestli to přesunu správně. Tak, to je něco, co jsem si měl... Ne. Co jsem si měl připravit samozřejmě předtím. Má chyba. Ne, to by... Proč jsem tak vysoko? Pojďme to dát níž úplně. Tak. A... Tam by teoreticky nemuselo nic být. Jo, to jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Může mi někdo vysvětlit, proč jedu? What the fuck? OK, dobrá. Proč to jelo, ta webka? Tak jo, tohle si radši nechám otevřený, kdyby náhodou. Výborně, tak. Nevypadá to dobře, koule bude dobrá hra, opravdu dobrá. Nevypadá to dobře, co ty víš, koule. Takže jsme tady připraveni. Tak, tohle z toho. Tohle vyznačený. To se nazývá provincie. Provincie Boja. Bojová, nebo budeme to říkat Boja. Tahle provincie se skládá z měst, což jsou tyhle ty jednotlivé oblasti, jo. Třeba v Hearts of Iron je to provincie a tohle jsou státy, že jo. Tady je to provincie a města. Každý město, každý tohle z toho město má jednak nějakou surovinu těží, jednak má nějaký tady terén či co, ale to jsou nedůležitý věci. Co je důležitý je, že každý tenhle ten stát, nebo nedůležitý, nejsou tak podstatný teďka pro nás, protože to vedeme opravdu jenom v rychlosti. Nejdůležitější tady tahle část, v podstatě, kde máte populace jednotlivý, jak jsme si říkali, občany a ty svobodný a kmenový a otroky, počet, jejich spokojenost, jo, tady jak jsou spokojený, tyhle jsou 57,8, 59,8 a tak dále. A zde máte budovy. V každém státě můžete postavit jednu budovu. Ono je to pak modifikovaný nějakýma dalšíma věcma, můžete postavit víc a víc budov, ale to teďka nebudeme rozebírat. Teďka prostě pro začátek tady za tu Bohemii můžeme postavit v každém státě jednu budovu. Myslím, že v našem hlavní, ne taky jednu. A máte na výběr 4 budovy, můžete stavit pouze... Třesou se ti ruce, jako doktor si skončil. No tak dobrý, tak jdu na pitevnu. V každém státu můžete stavět, ne jako, ale v každém státu můžete stavět 4 základní budovy. Trh, výcvikový kemp, pevnost a sýpku. Sýpka vám přidává místní růst populace, a což je místní myšleno pro to dané město. A spokojenost otrokům. Pevnost vám přidává opevnění plus 1. Co se hodí pak v boji, protože pokud je v daném státě pevnost, tak nepřítel to tak snadno nedobije, nezíská to území, musí projít tou pevností. Ten boj tady funguje podobně jako v Europa Universalis, v tomhle třeba oblíhání, ale je mnohem víc propracovanější, to si pak třeba ukážeme, zkusím vyvolat nějakou válku nebo něco. Tady máme výcvikový kemp, který vám přidává manpower. Manpower je vlastně, to je počet lidí, který vy můžete... případně naverbovat jako vojáky. My to máme tady uvedený. To je 16 829 lidí teďka máme. Každý měsíc, tady vidíte, nám přibývá 63 nových lidí. Takže to jako není špatný, ale je to docela katastrofa, ale jsme v plusu. Pak můžete dále postavit trh. Trh vám přidává plus 5 příjem z daní a příjem z obchodu plus 5% a civilizaci. Level civilizace, to si pak ukážeme. Tady máte tu, k jakýmu vlastně, k jaký kultuře patří a jaký náboženství vyznávají. Tady je příjem toho státu. Tady je, co, jak se podílejí na tom počtu těch lidí, který dávají jakoby do toho, co můžeme naverbovat. Tady je výzkum, který oni dávají. A tady je v podstatě jakoby, jak moc se bouří, jak jsou nespokojení a tohle. Tady je pak, tohle je ještě taky docela zásadní,
to je lojalita. Lojalita je tady hodně zásadní těch lidí, těch různých postav a v rámci těch jednotlivých států a provincií, to si pak ukážeme. Tohle je limit, zásob. To jsou zásoby, to zatím nemusíme řešit. Tak, to jsou jednotlivý státy a vidíte, že v každém máme jiný počet lidí a jiný budovy, respektive žádný budovy, protože jedinou budovu jsem postavil tady a to je trh, to je jediný, na co jsem měl peníze, protože každá budova stojí 100 zlaťáků. My se podíváme teďka, asi nejdůležitější je tahle horní lišta. Jo, měj se a zdraví, čau. Ahoj, Oldo. Čau. Tahle horní lišta, to jsou vlastně suroviny, víceméně, který máte, s kterýma pracujete. Peníze, klasicky pokladna. My máme 147 a 1,36 za měsíc příjem. Z toho 4,36 máme na daních, 0,85 z obchodu, tak vidíte, že obchod pro nás nehraje úplně velkou roli, hlavní příjmy máme na daních, z populací teda, z těch lidí. A údržba armády nás stojí 2,51 a platy jsou 1,35. Tady máme ty lidi, co můžeme naverbovat, to jsem říkal. A tady jsou 4 zásadní suroviny, které jsou speciální pro Imperátor Rom, což je vojenská síla, občanská síla, řekněme, oratory, to je... Dobře, budeme to říkat, já se to nebudu snažit překládat, budeme to říkat normálně anglicky. Military power, civic power, oratory power a religious power. Asi tak nějak můžeme posoudit, k čemu co slouží. Tohle je v rámci armády a vojenství, tohle zase je občanská nějaká měna, tohle slouží k diplomaci a tohle slouží k náboženství. Se pak dostaneme, za co to můžete utrácet, co si za to můžete pořídit. Stabilita. Stabilita je důležitá pro váš kmen, stát, národ, cokoliv. Stabilita se pohybuje od plus 3, my máme teďka konkrétně 2, až do minus 3. A podle toho, jakou máte stabilitu, tak vidíte, že máme nějaký bonusy. Národní daně, výzkum, náš vůdce získává na popularitě něco málo, lojalita podřízených států a tak dále a tak dále. To se mění, ta stabilita v rámci spokojenost, různých věcí, ale já jsem se s tím zatím setkal v rámci vyhlašování válek hodně. Tohle je agresivní expanze, to vám narůstá, pokud se moc rozšiřujete a jste agresivní, prostě agresivní expanze. Takže to zatím asi nebudeme řešit, protože ani sám úplně nevím, k čemu to je dobrý. A tady je tyranie, pokud jste moc zlej vládce, tak ahoj Taluko, vítej, tak tohle vám narůstá a s tím se pojí další nějaký. Tady je všechno spojený se vším, jsou tady i různý skrytý modifikátory, na který nepřijdete, vám to tady nenapíše, takže to je klasická paradox, je to složitý jako prase. A řekněme, když budete lidi nahánět do vězení, budete popravovat, tak nebudete úplně asi bez tyranie. Tak, tady to je skóre, který máme, tady je skóre všech států, který tady hrajou. To je nepodstatný pro nás datum. Tady máme armády, který kontrolujeme. A tady přichází na řadu, no to k tomu se dostaneme, ještě pojďme vysvětlit tohle tlačítka. Protože za třeba kmeny se hraje úplně jinak než za Řím. A nejenom v rámci vlád, což je logický, že jo, kmenové vlády byly něco jiného než vlády Římanů nebo Řeků, ale taky i v rámci vojenství je to trošku jiný, což je teda zajímavý. My máme tady národní přehled, tohle je vlastně přehled takový základní, zde je náš vůdce, AV vůdce, Taskiovanus Tanus, je z rodiny Tany, jo, Tany rodiny, tady máte úplně obrovský tooltip, přehled všech různých věcí, co má, to projdeme tak nějak v rychlosti. Tady máte přehled vašich provincií, je super, že se nám okamžitě označí. Jak si můžete ještě všimnout, tak ta boja, vidíte, tak ne celá ta provincie je na našem území. Tamhle ty 4 státy, tohle, tohle, tohle a tohle není naše. Jo? To nepatří nám, nám patří jenom tohle. Jenom tak jako pro zajímavost. Tady máte přehled navíc všech těch provincií, jejich guvernéři, což třem vládneme my jako šéf. A pak je tady další někdo od nás z rodiny,
Dumnacus Stanus vládne týhle z tý Noricum provincii, kterou jsem dobil, část minimálně teda. Tady vidíte i přehled těch populací jednotlivých rozepsaných, zboží, který se obchoduje, a lojalitu. Ta provincie je těžce nelojální a byla velmi nelojální, teďka už se to trošku zlepšuje, ale stále je to velmi špatný, protože tam jsou jiný populace. Jo, na to se podíváme pak. Jak jsem říkal, že máme bojanskou, že jsme jakoby národ ten bojanský a máme nějaký náboženství, tak tady jsou jiný národy, tady je jiný národ. My jsme, když se podíváme, tak my jsme Bojan, jo. Nebo tady dokonce teda někdo jiný, Bojan. A tady je Vindelician. Což ono se jim to nelíbí, že jsme dobili v podstatě. Tak, tenhle ten přehled je docela fajn. Tady máte popularitu vládce 68, je to až do stovky, takže to je docela pěkný. Jsme poměrně populární. A co je zásadní tady a co vy chcete udělat, když zapnete Imperator Rome, tak tyhle ty dvě políčka jsou prázdný. Proč jsou prázdný? Protože to jsou v podstatě něco jako... V Hearts of Iron je to jako national focus, prostě takový ten, na co se zaměří ta vaše, ten váš vůdce, nebo ta vaše vláda, nebo ten váš kmen. A každý to má trošku jinak. My máme dvě vojenský, to jsou jako myšlenky, jo, ideas. Ty kmenový a ty naše ty. My jsme mimochodem migratory tribe, takže jako bychom měli spíš cestovat, ale já to ještě úplně moc neumím, takže to zatím tak nehraju. A máme dvě vojenský myšlenky. My můžeme zvolit jakoukoliv, když na to klikneme, tak máte ze začátku dost, ono to rozdělené takhle po třech. Tři, tři, a tři. A po každý, dokud nevyzkoumáte ty další, nebo dokud se vám to neodemkne, protože to je až od levelu 6 a levelu 12, tak můžete jenom ty první, jo? Tady máme ty první, ještě můžeme v těle z těch každých. No ale vzhledem k tomu, že my máme dvě vojenský, tak pro nás je výhodný si ty dvě vojenský zvolit. Proč? Protože my dostaneme pak tenhle bonus, respektive ten náš vůdce. Dostane plus jedna ten military power, plus jedna civic, plus jedna oratory, plus jedna religious. A to přibývá každý měsíc, jo? Plus 7 za měsíc, plus 7, plus 4, plus 5. A to pak utrácíme. To se za chvilku podíváme, za co to a kde to utrácíme. Nazdar, Michale, vítej. A můžeme zvolit ale jakoukoliv. Jediný, co to udělá, pak mimochodem každá volba vlastně stojí 50 toho oratory power. Jediný, co to teda udělá, že když zvolíme něco jiného, tak nám to nedá tenhle ten bonus. Což je fajn ho mít, proč ne? Tak, další přehled je vláda. A tady se začínají lišit kmenový národy od národů, jako je Řím, jako je Řecko, myslím, že nevím, u Říma je to určitě, protože Řím tady má senát a tady má vládu a tady má v podstatě ministry. My, co máme, tak máme kmenovýho vůdce, našeho následovníka, v podstatě kdo nás nahradí, když my zemřeme. A my tady máme jednotlivý lidičky v té naší, řekněme, kmenové radě, tohle kmenová rada, řekněme. Jo, je tady nějaký soudce asi, starší, válečný nějaký vůdce, bodyguard, je tady nějaký vysoký kněží, nějaký chytrák, magistrate a apotekéry. Každý, jak vidíte, tak tady má zvýrazněný zase ty oratory, military, religious a takhle. To hraje velkou roli. Každý dělá něco special. Tenhle ten snižuje tu agresivní expanzi, tenhle ten přidává těm kmenovým populacím plus 9 happiness celonárodně, tenhle ten přidává rychlost verbování pro kohorty, řekněme ty jednotlivé jednotky, tady máme 4000, každá kohorta se skládá z 1000 mužů, takže 4 kohorty tady máme, je jedno jak to bylo v reálu, ale prostě takhle to je tady. Tady tenhle ten přidává třeba manpower recovery speed, to znamená, jak rychle se obnovuje ten počet lidí v těch kohortách. Tady zase zisk o manpower, což je v podstatě tohle. A tady máme spokojenost občanů, tady máme zase daně plus 14%. A tady máme zdraví plus 0,02. Zdraví nevím úplně pro koho, ale... Na to jsem teda fakt nepřišel. Ideálně chcete mít co největší počet tady bodíků, jo? Čím víc bodíků tady máte, tím je to pro vás lepší. Jo? Tady máme jenom pětkovýho, kdybychom tady měli třeba desítkovýho, tak to bude mnohem lepší.
chytrák to povolání, který bys chtěl dělat. Okay. Vy ty lidi můžete změnit, vyměnit. Jo? Mimochodem, každý se nějak jmenuje, každýho máte ve svých rodinách, ty se tady k tomu dostaneme. To jsou různý rodiny, které žijou v těch vašich kmenech, a, nebo v tom vašem kmenu. Ale každá ta rodina má nějaký svý postavení, něco chce, něco se jim líbí, něco se jim nelíbí, mají nějaký vlastnosti, nějak se chovají a je to strašný bordel. Vy je můžete zavřít do vězení, vy můžete popravit, vy můžete veřejně v podstatě jako zesměšnit nebo jim zničit reputaci, vy můžete ocenit, vy můžete, vy s nima můžete dělat dost věcí. Horší, když se na vás naštvou. To k tomu se taky dostaneme. Já si říkám, že se ke všemu dostaneme, určitě se dneska ke všemu nedostaneme, ale snad k většině. Jo. Takže my třeba, kdybychom tohle týpka, ten se jmenuje Atys Iacus, je z rodiny Iaci, budeme říkat Iaci, nebo Jací, ale Iaci, já budu říkat Iaci. Tady myslím, že byl další, tady zase, Segovax Iacus. Řekněme, že naše rodina ovládá většinu kmenové rady, my vedeme, my jsme teda jako vůdce, pak máme ještě toho jednoho, ten vládne provincii jedný, tady byl další Tanus, tady je další Tanus. Tanus. To, že jsou od vás rodiny, v podstatě nic nezajímá, to je možná ještě horší, protože se proti vám můžou taky jako různě zbouřit a taky mají svoje agendy a věci, které by chtěli dělat. My kdybychom teda tohle týpka chtěli vyměnit za někoho jiného, tak můžeme kliknout na tohle a podívat se. A hle, máme zde 6, což je lepší než 5 teda, nebo moc, ale je. Pak zde máme, to jsou prostě lidi, kteří tam můžeme dosadit na tuhle funkci. Nic moc. Jo, máte věk, 26, 30, blablabla, máte další věci. Co je tady nejzásadnější? To jsou 4 věci, to jsou poměrně důležitý, ale nejzásadnější jsou asi 2. Popularita a lojalita. Nejzásadnější úplně je lojalita samozřejmě. Čím víc je lojální, tím menší máte šanci, že vás nějakým způsobem podrazí nebo bude něco chtít. Oni furt něco chtějí, vy musíte furt jim něco říkat, dělat, pomáhat, dávat, hrozný. A tohle je prominence, to je v podstatě, jak jsou prominentní asi v rámci toho vašeho kmene, jo, tenhle je hodně prominentní. Ariovistus Teutomalus. Ne zas tak lojální ovšem. Trošičku populární, ne moc. Tenhle je hodně populární, hodně lojální, ale vůbec není prominentní a absolutně fines, jo. To, co vám přidává tu civic power, se jmenuje fines a zase různý jinak pojmenovaný, to je v tom bordel, ale důležitý je ten obrázek prostě. A jo. Vy když, já kdybych ho nahradil teďka, protože 6 je lepší než 5, jo, tak proč ho nenahradit? No, proč ho nenahradit? Ten důvod je, že vy když tohle týpka vykopnete, jemu se to nebude líbit. Nikomu se totiž nelíbí, když ho vykopnete z práce. Tak on, jednak se mu budou všichni smát, protože bude asi neschopnej, že jste ho vykopli. A ono to může pak skončit taky tím, že ho rodina bude jako, jak se to česky, scorned? Jakože jim opovrhujou, jo? Že bude opovržení hodná ta rodina, to se může stát. Takový rodiny jsou nejhorší, protože, nebo lidi, protože oni se pak proti vám můžou zbouřit a můžou dělat problémy a tak dále. Těm chcete právě dát nějaký funkce, abyste jim jako ukázali, hele, nejsi zase tak neschopný, my tě máme rádi, pojď, hele, budeš dělat tady toho chytráka. A takže se to nemusí líbit. A nemá úplně cenu vyměňovat týpka, co má 5 za týpka, co má 6, prostě to je asi zbytečný. Tak, co je pak zásadní tady dál, jsou tohle. To jsou klanoví vůdci. Clan Chiefs. Vy jste klanový vůdce, jedna, vy jste jako tribal chief, vy jste šéf celého kmene, kmene. A to jsou klanoví. Ten kmen má nějaký klany, což jsou v podstatě jako i ty jednotlivý rodiny. Tady je Vodenisí rodina, tady je teda Iací, nebo Iaci, tady Tany, tady Maguni a tak dále. Tohle jsou klanoví vůdcové a klanoví vůdcové mají armády. Když se na něj klikneme, tady máme ještě teda přehled, já ho zkusím najít, to je Consolitanus Magnus. Najdeme ho tady. Consolitanus Magnus, tak výborně, my jsme ho našli. Trošku přeskakuju k armádám, ale ono to je docela spojený. Protože klanoví vůdci jsou pěkný šmejdi. Klanoví vůdci mají vlastní armády.
Ta armáda, jak vidíte, má trošku jiný zbarvení. Já se pokusím najít svoji armádu. To jsem já. Má červený. Jo? Já s tou armádou můžu nějakým způsobem pracovat, můžu vytrénovat nové jednotky, přiřadit jich k té armádě a mít prostě tu armádu plně pod kontrolou a na povel. Tahle ty jednotky, ty retinue, já nevím, jak se to zase, budu asi hodně skákat do slovníku, retinue je družina. Ok, tak je to družina. Suita. Budeme říkat družina. I když to bude asi nějaký spíš speciální nějaká terminologie v rámci římský vojenský něčeho terminologie. Tak vidíte, že má jiný zbarvení tahle družina. Proč? Protože je loajální tomuhle klanovým vůdci. My tak tyhle ty jednotlivý družiny nemůžeme ovládat. Já je nemůžu rozdělit, já nemůžu k ním přidat další. Tohle funguje v podstatě jakoby samostatná armáda. Já tu armádu můžu ovládat. Já tady tomuhle klanovým vůdci můžu říct, hele, pojď sem do státu, nějaké jednodušší na jméno, Abilunum. Pojď do Abiluna. Ok, on se tam přesune, on mě poslechne. Protože je loajální. Je tady někde lojalita, tady. Má 70 lojalitu, to je dobrý. Jo, je docela populární. Problém je, že oni ti klanoví vůdci, jakmile jim začne stoupat, nebo ta armáda začne být větší a větší, tak oni začnou být trošku víc namachrovaný a bude jim klesat lojalita a budou si říkat, ty vole, dítě, já mám pořádnou armádu, dítě, já tady tohodle, jak se jmenuje, taskiována nepotřebuju, teď máme lepší armádu. A začnou dělat bordel a problémy a v tom případě vy musíte začít udržovat na úzdě, proto když se kouknem na tu vládu, vy máte jako první lojalitu, jo, víte, tenhle ten Segovax Iacus je velmi lojální pro nás. A vy vidíte dokonce, jak, co to způsobuje tu lojalitu nebo nelojalitu a jak se mění každý měsíc. Získává plus 11 za měsíc. Já jsem myslím, že ho nějak strašně vychválil mezi naším kmenem, takže proto je z toho úplně nadšenej. A víte, co mu snižuje? O minus 0,18, co mu snižuje lojalitu? Loajální kohorty. To, čím víc má loajálních kohort, tím víc se mu snižuje lojalita. A to je pak bordel. Jakmile mu klesne lojalita pod nějakou úroveň, myslím, že pod 50%, jestli mu klesne pod 50%, on si pak začne dělat, co chce. Vy vlastně nebudete mít možnost tuhle tu armádu ovládat, takže on si začne chodit. Vy jste ve válce, potřebujete zautočit sem a on, já jdu třeba sem tady, to zastavím a budu tady dělat. A nebo zautočí úplně někam jinam, nebo zautočí proti přesile, jo, a bude si dělat, co chce. Takže na to bacha. A jakmile ta lojalita klesne úplně ještě níž, pod myslím, že 33%, tak on si řekne, počkej, jsem nějaký silnej. Občanská válka. A vyvolá občanskou válku a začne proti vám bojovat. Snaží se vás svrhnout. Takže to je něco odlišného oproti třeba Římu. Řím má taky teda jakoby generály a tohle z toho, ale tam to funguje jinak. Ty mají taky armády a taky jsou nějakým způsobem loajální, ale tam to funguje jinak. Protože tady to funguje jinak v tom smyslu, že tyhle ty kmenoví vůdci, ty armády, co tam má, když se na ně podíváme, on má družinu, tohle to jsou jakoby, to je lehká pěchota v podstatě, light infantry, ona se pro každý ten národ jmenuje trošku jinak. A tohle jsou lehká pěchota, střelci, tady máme nějaký váleční vozy, jo, takže my máme, to je neškoda, že to není seřazený, jo tady, slepoň, 3000, nebo 3 kohorty střelců, 1 kohortu vozů a 3 kohorty lehký pěchoty. Tohle z toho já jsem mu nekoupil. A s tím ani nezačal, on začal se 4000. On postupně přibírá nový a nový lidi. A tyhle lidi nejsou odvislí od té vaší manpower, od toho počtu lidí, co vy můžete naverbovat, takže to spolu nesouvisí, což je super. A ani ta armáda nic nestojí. Nula výdaje, jo? Takže vám to nežere náklady. Čau, ahoj Davide. Když se koukneme na moji armádu, náklady 0,8, jo? Když se koukneme na jeho armádu, 0. Když se koukneme na tuhle armádu, to jsem taky naverboval já. To vede můj příbuzný nějaký Thanos. Imhotep. Tohle je další, to je ten novej kmenovej vůdce.
klanovej, tady tenhle ten, jo. Segovax. A jak vidíte, tak nemá úplně plný 2000, protože on začal verbovat nový. On má družinu tady, nebo kohortu vozů a teď doverbovává střelce. A postupně mu to bude přibývat a přibývat a přibývat. Takže tyhle klanoví vůdci, ačkoliv, když jsou vám loajální, tak vy je můžete ovládat. Můžete s nima útočit, můžete s nima bránit, můžete s nima dělat cokoliv, jako se svou armádou. Ale jakmile začnou být trošku jako oprsklí a přestanou vás poslouchat, ta lojalita se jim sníží, tak nejprve si začnou dělat, co chtějí. Furt vám budou sloužit, v podstatě budou pod vaším praporem, ale budou si dělat, co chtějí, nemůžete je ovládat už. A když jim to klesne ještě víc, tak už vyvolají občanskou válku. Nebo bude šance, že vyvolají občanskou válku. Takže to je tohle. To je důležitost kmenových vůdců nebo klanových vůdců a vy si prostě musíte udržovat tu jejich přízeň. Další tohle to je ta jejich prominence, jak je to úplně v češtině, prominence, důležitost, význačnost, okay. Tahle důležitost jejich, to úplně ještě nevím v rámci čeho to tam hraje nějakou velkou, tady prominence represents the fame, slávu té osobnosti. Práce, jakoby to, co zastávají, a tituly vlastně napomáhají k tomu, že mu dávají nějakou veřejnou, nějaké veřejné, že prostě je oblíbený u veřejnosti. A prominentní postavy jsou spíše, se spíše ožení nebo vdají, záleží, jestli máte muže či ženu, a mají děti. No, tady pak tohle je podpora následovnictví. No, my nemáme žádnou, protože my se nemůžeme následovat. My můžeme být vlastními následníky, když zemřeme, že jo, samozřejmě. Tenhle má 111, ale tenhle má 133, takže v současném momentě, my když skapeme někde, natáhneme bačkory, tak Segovax se stane novým kmenovým vůdcem. Nazdar, Boraxi, si vítej a doktore, co se stalo, že jsi pustil do takhle složitých her? Protože to začíná ta hra, úplně vychází poprvé a můžu být v tom momentě, kdy to začíná. Nechce se mi naskakovat do vlaku Europa Universalis, kde je ze 400 euro DLCček a ta hra už běží tolik tak dlouho, že bych nikdy neměl šanci to dohnat. A tohle co teďka vyšlo, takže proč ne? A tady pak vidíte ten velikost těch jeho armád. Jo. A vždycky tam rozepsaný to, co mu to přidává, proč bude vlastně tím dalším následovníkem. Jo, Marshall, což je vlastně ta vojenská, tohle to. Jo, on má 7, tenhle má 5, my máme 9, my jsme lepší. Čím víc máte ten, tady je to military power, tady se zase jmenuje Marshall, čím víc to máte, tím jste lepší vojevůdce. Pak Finesse to má 0, protože má 0 úplně. Charisma, za to získává 13,5, Zel, to je jakoby to náboženství, za to získává taky něco. Prostě čím víc má těch, já na to nemůžu najet myší, ale jak je tam těch 7, 0, 9, 6, tak čím víc toho má, tím prostě větší šanci, že z něho bude následovník. A navíc je klanový vůdce, takže jo. Proč jako jediný na Twitch se mi seká tvůj stream i videa? To netuším. Zkus si změnit kvalitu, jestli to jde. Já nemám zase tak vysoký rozlišení, já mám jenom 16x900, co se streamu týče, ale mám 6000 bitrate, poměrně vysoký, spousta lidí má nižší. Jenže mě se to nelíbí, když mají třeba 3000 nebo 4000, to vypadá fakt hnusně. Gas78, vítej, díky za follow. Takže to jsou naši klanoví vůdci, poměrně zajímavá mechanika. Máte vždycky, myslím, že 3, a vy jste jeden z nich. Centralizace to je v podstatě, představte si, jak moc jste, řekněme, civilizovaní. Jo, jak moc... když vám to přibližím víc, Řím bude hodně centralizovaný a nějaká Rugia příliš ne, nebo my, protože my jsme migratory tribe, my jsme migrační kmen. Takže pro nás jako centralizace to není dobrý, my chceme mít spíš nižší. Ono to zase to spojí s nějakýma dalšíma bonusama, negativama a tak dále.
Jo, tady to ovlivňuje velikost těch klanových družin a povýšení těch populací a tak dále a tak dále. A navíc, jo, centralizace je měřítko, jak moc jsem usedlej přesně. Takže jako migrační kmen nechcete být úplně usedlej. Naopak tady jsou ty usedlí kmeny, ty settled tribes. Ty to zase chtějí mít trošku větší. Tady jsou pak zákony, ale do toho se teďka nebudeme pouštět, protože to je podobně jako třeba ve Stellaris, můžete vydávat různý zákony a tohle přepínat. Jo, je toho mraky, ale to je zbytečný teďka se na to dívat. Pojďme dál. Military. Military to jsou v podstatě za tohle 100, Military Power, kupujete v podstatě bonusy. Jo, tady máte plus 15 útok nebo offense provozy. Tady je morálka pro lehkou pěchotu a tady je offense pro střelce plus 15% a dále a dále a dále. Postupně čím víc toho máte, tím je to dražší. Ta základní cena je 800. Myslím, že jsem měl 700 první, nebo bylo 800, nevím, to je jedno. Ale postupně se zvedá, teď mi to bude stát 1200, že jo, a tak dále. Já jsem vzal morálku pro lehkou pěchotu, protože většina z mých družin nebo z kohort je stvořena lehkou pěchotou. A morálka je poměrně důležitá v boji. Tak, to je tohle z toho, poměrně jednoduchý. Technologie, nevím úplně, jestli je podobná v nějak, asi Europa, nebo něco takového. Na technologii potřebujete Civic Power. Utrácíte Civic Power, každá technologie stojí 100, tohle jsou ty technologie. Začínáte s plným tady, já už jsem vyzkoumal spoustu věcí. Každá z těch kategorií, to military, civic, oratory a religious, má tři technologie, jo? Máme tady tři vojenský, ty jsem ještě nevyzkoumal. Byly tady tři civic, tři oratory a tři religious. Každá stojí 100 a každá zase přidává nějaký bonus. Tady diplomatická reputace, tady národní příjem z obchodu 5%. Proč jsem to neudělal? Protože náš příjem z obchodu je pouze 0,85, takže se mi to nezdálo úplně tak zásadní pro nás. 5% z 0,85 není mnoho. Ale tady dost často jednáte v setinách a v desetinách, takže to, na to si je potřeba zvyknout. Tady vojenský třeba 5% plus 5% investice do military, těch technologií, počáteční zkušenost vojenských jednotek a disciplína Triera, česky. Tak, disciplína Trier, což jsou lodě, námořní jednotky. Vzhledem k tomu, že my neuvidíme moře ani na pohlednici v nejbližší době, a možná vůbec v tomhle v téhle hře, tak je to zbytečný úplně dávat asi. Jak to funguje? Až tohle z toho všechno vyzkoumáme, to funguje tak, že tenhle ten borec, Ikius Vodenosus, zase rodina vodenosí, tady rodina zase vodenosí, oni ovládají skoro celý náš výzkum, parchanti. A tady Belisianus Tanus, asi někdo od nás z rodiny. Tak ti zajišťují výzkum v každý daný kategorii, v každý konkrétní kategorii. Tady vidíte nějaký ta rychlost výzkumu, tohle to jsou body výzkumu. Body výzkumu. Výzkum získáváte z populací. My si ještě musíme kouknout znovu na ty populace, protože každá dělá něco jiného, já jsem vám to neukázal. Tady získáváme z občanů, citizens. Citizens získávají, nebo vám dávají body na výzkum. Čím víc máte občanů, tím víc máte bodů na výzkum, čím víc bodů na výzkum máte, tím rychlejší a lepší je ten výzkum samozřejmě. Takže třeba nějaký takový ten Řím, který má hodně občanů, jak jsme si ukazovali, bude mít trošku lepší výzkum než třeba my, jako nějaký tady kmen. Prostě jo, pro nás výzkum, co to je? Kámen. OK. Každý ten člověk má nějaký, zase, čím lepší má ty staty, jo, ten má 10 Marshall, 7 Civic, 4 Oratory a 0 Religious. Čím víc to má, tím je lepší v tom daném, v té dané kategorii. Tenhle má 9 Civic, tenhle má 10 Marshall, tenhle má 10 Oratory, tenhle má 8 Religious. Zase, můžeme kliknout a vyměnit ho za někoho jiného, kdybychom chtěli. Ale opět stejný problém jako minule, jak jsem říkal, lojalita, popularita, bla. Tohle je výzkum. Aktuálně, jakmile to doskoumá, jakmile to nabide, což bude trvat strašně dlouho, tak vám vyskočí další tři. Jo, až to vyskoumáme. Teď nevím, jestli musíme vyskoumat úplně všechny. Myslím, že jo. Musím mít všechny tyhle ty pryč, asi, z té dané kategorie. Kámen. Zde, lorde, kámen. Kámen. Tak
až to dokoumá, tak nám vyplivne další tři. Tyhle ty věci jsou není to jako ve Stellaris, že vám to hází náhodně něco třeba, že vám náhodně vyskakují technologie a vy si vybíráte zrovna, co tam aktuálně je. Tohle je pokaždý stejný. Pokaždý v každý hře, pokaždý je tam prostě úplně ze začátku to stejný. Nevím, jak s tím, co vám to hází dál, asi taky. Asi to bude taky furt stejný, ale ze začátku to je furt stejný. Takže to je výzkum. Poměrně jednoduchá záležitost. Náboženství je fajn, ale úplně si ho tady neukážeme, protože tak paradoxovka, ano, přesně paradoxovka. Už teď vím, že tuhle hru bych nedal ani s manuálem. Manuál na to není. Já mám nahráno 7 hodin a stejně asi hodin mám nakoukáno na videích a stále to nechápu. Tohle to je náboženství, tady logicky utrácíte tyhle ty věci. Religious power. Získáváme 5 měsíčně. Na co se utrácí, se teďka nepodíváme, protože já jsem něco utratil. Tady je 8, myslím, že různých věcí, na které můžete kliknout. Utratíte 200 religious power. A na nějakou dobu, myslím, že na 2 roky, jo, tady 16. dubna 461, je 459, to vyprší. Na 2 roky máte nějaký bonus. Já jsem si vybral národní růst populace o 0,23%, takže všude, kde jsme my, nám bude růst populace, což je fajn, chcete mít čím víc populace, tím líp, protože čím víc máte populace, tím víc máte peněz, tím víc máte manpower, tím víc máte výzkumu a blablabla. Jsou tam další věci, jsou tam růst toho manpower, jsou tam obchod a všechno možné, teď si to nepamatuju všechno, ale je to takový ten bonus, který máte na nějakou omezenou dobu. Není to jako výzkum, že to máte prostě furt na furt. Tady musíte každý 2 roky utrácet těch 200. Omen. Co je tady ale ještě dobrý a důležitý a fajn, je tohle. To se pojí k stabilitě. Stabilita, jak jsme si řekli, se pohybuje od plus 3 do minus 3. Jo, samozřejmě minus 3. Všude hoří a lidi rabujou a je to katastrofa. My máme aktuálně stabilitu 2, což je super. Máme bonus, jak vidíte, plus 10% a blablabla. Jak se dá stabilita získat? Nevím úplně, ale tohle je jedna z možností, jak se dá získat. Vy uděláte oběť bohům. Sacrifice to gods. Stojí to 400. Ono to stojí 400, protože my máme vysokou stabilitu. Čím větší máte stabilitu, tím je to dražší. Pokud máte čím menší stabilitu, tím je to levnější. Já jsem byl na stabilitě minus 2 dokonce, tam to stojí snad 100 něco. 180. Ono se to pak dá ještě... Ve vědě se to dá nějak ovlivnit, myslím, že tam je na to nějaká technologie, aby to stálo méně. To je jedno. Teďka by se nám zvedla stabilita na trojku, bychom potřebovali utratit 400, což nemáme, máme 230. Zabijeme čudníka, boom, máme 3 stabilitu, super. Jediné, co nám to přidá, je ještě plus 10%, blablabla. Ne, to je teďka stabilita. Tohle zvýší stabilitu. Vím, že nám to něco dá negativního. Myslím, že korupci nám to přidá. Protože jako vládce máte i korupci. Když se podíváme na nás, tak my máme tyhle ty klasický, co už jsme si vysvětlovali 100krát. Prominenci, co víme. Popularita, to jak jsme populární, jak nás mají lidi rádi. Jak nás vidějí a tak blablabla. Loyalita, my jsme sami sobě 100% loyální. A pak je tady korupce. To záleží na tom, jestli někoho protižujete z těch ostatních postav, jestli prostě někoho podplácíte, můžete podplácet. Jestli, a myslím, že i právě ta oběť těm bohům tam vám přidává nějakou tuhlenstu korupci. Mimochodem tohle je naše manželka, Vorvena Maguna, takže jsme s rodinou Magny, svazkem spojení. Máme 3 děti, tady Taskiovanu Stanus, se jmenuje stejně, Krixus Stanus a Inamicus Stanus. Děti jsou poměrně neschopný. Ale ono to narůstá, ty hodnoty, tady to 1, 0, 1, 1. Oni čím jsou starší, tak tím to narůstá. Když se narodí, jak mají 0, 0, 0. Nejsou zatím bohatí. Nemají žádný bohatství. Wealth 0. Získávají traity, jo. Lustful. Lustful, jakože smilník. No, jako je ti 7 let a už máš smilství, tak... Já nevím, co dělá teda chlapec, ale dobře. Plus 0,2 fertility, což je plodnost. OK. Asi se potatil. Máme 3 děti. Minulou hru jsem měl jenom jedno dítě, mimochodem. Takže je to furt jinak. Ten je obsesiv. Obsesivní. Plus 1 k tomuhle získává, takže má 3.
minus 10% k výzkumným bodům a tak dále. Jo. Každý má nějaký tyhle vlastnosti. My jsme neflexibilní v taktice, takže minus 1 tohle. Máme, jsme spokojení, myslím, content nebo něco takového. Prominence minus 10, kdybychom mohli mít 110. Finesse minus 1. Máme poměrně negativní všechno. Self-control, to je plus 1 zel, jasně. A snižuje to populační růst, fuj, místní, takže záleží, kde je. Jsme energetičtí zase, takže nám to jednu finesu a jednu marshal přidává, takže tohle jsme vynahradili. A jsme submisivní, to jsem získal nedávno. Takže nám to ubírá měsíčně prominence. Příjem z obchodu, jestliže jsme guvernérem, je minus 5%, což je wow. A příjem, národní příjem z obchodu, minus 5%. Což je bomba, protože on je guvernérem třech provincií. To bych chtěl asi zmínit možná, ale těžko říct. Obětujeme našeho mocenského vládce Lorda Zed našim pohanským bohům za věčné slunce, tak určitě. Gumový kačer, nazdar. Ach, přišel jsem pozdě. Takže jo, tady jsou další věci, které můžete dělat, k tomu se dostaneme později. Tak, to by bylo religion, to máme. Ekonomie. Tady můžete spravovat daně, obchod, náklady na armádu. My třeba teďka neválčíme, teoreticky bych mohl snížit náklady na armádu. Jo, tady vidíte, kolik máte za měsíc. A dají náklady na armádu, takže když to teďka snížím, tak nám přibude trošku. Ono to sníží morálku armád, což je tahle tato čára. Jo. A my nepotřebujeme tuhle morálku armád, protože pokud se... Počkej, kde to jsme? Ne, já potřebuji... Tady, jo, diplomacie. Pokud se nepletu, tak nejsme ve válce, to jsou naše spojenectví. Ok, dobrý, v pohodě. Takže to můžeme udělat. Můžeme snížit údržbu armády, to je v pohodě, jim klesne morálka, to nás nezajímá asi teďka konkrétně. Můžeme zvednout daně, nebo snížit daně, jo. A můžeme obchod zase, zdanění obchodů a tak dále. Tady to se bude potřebovat víc otroků, to sám sníží příjem z obchodu a tak dále, tak dále. Tady další věci. To se asi odemkne, buď to nemůžeme. We are paying for the following fleets. Jo, to jsou flotily, to nic. Tributes, ok. Tady jsou platy. Platy, protože naši kmenoví příslušní, nebo ty, co mají nějakou funkci, samozřejmě, jsou u korejtka, že jo? A tak mají plat. Tak mají nějaký plat. A to si berou. Mimochodem to je minus 1,35. My můžeme buď to přidat, což zvedne naši lojalitu, nebo teda jejich lojalitu k účinám, anebo jim můžeme ubrat. Což, jak vidíte, tak když jim ubereme, tak je to minus 0,5, což je masakr. Když přidáme, tak je to jenom plus 0,1. Ouch. Peníze můžeme taky směnit za jednotlivý tyhle ty bodíky, jak libovolně chceme. 34,32 za ty body, za 25 bodů. Pro nás je to absolutně nemyslitelné něco takového dělat, protože ten příjem je dost slabý. Ale třeba pro takový Kartágo, který je neskutečně bohatý, nebo Řím, nebo takovýhle národy, to je úplně asi v pohodě. Diplomacie, na to se podíváme pak jako asi víc, protože to je taky složitější. Já to pak spustím a uvidíme. Rozhodnutí, to jsou v podstatě, co vy můžete dělat. Myslím, že to tady ukáže? Neukáže. To jsou taky jakoby cíle v podstatě. Form Tribal Kingdom, sformuj kmenové království, tady Galatius formuj. Tady tam je to popsané, co všechno vám to přidá, ubere, co všechno musíte udělat pro to a tak dále. Jo, třeba Řím má sformuj Itálii nebo něco takového, zaber Sicílii, bla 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 bla. Makedonie má snad jako obnov slávu Alexandra, protože my jsme teďka po smrti Alexandra Velikého nebo či co. Kartágo tam taky, jo, tyhle ty velký státy, které měly nějakou tu velkou historickou roli, tak ty tam mají taky ty historičtější věci, možná. Nevím, jestli jsem za ně úplně nehrál, takže je to čím. Teď to je diplomacy, decisions, rozhodnutí, to nic moc. Tady je obchod. Obchod, do toho jsem úplně nezabrousil ještě, ale to, co vím, je to, že vy buď to něco importujete, nebo něco exportujete. Exportovat můžete pouze to, čeho máte přebytek, což my máme koní přebytek. Koně, možná bychom se měli podívat prvé na suroviny, než začneme s obchodem. Ještě jak se dostanu na suroviny. Jak
se dostanu na přehled surovin? Tady to někde bylo, sakra. Ha. Teď vám fakt nepovím, jak se dostanu na suroviny. Tady ne. Shit, nevím, na to přijdeme. V podstatě to, čeho máte přebytek, to bylo vidět tady. Jo, tady je plus jedna obilí máme. Tak vy za to získáváte nějaký bonusy. My získáváme plus 10% manpower národně, plus 0,05% místní růst populace. Když to exportujeme někomu, tak to samozřejmě nebude mít ten bonus. A my tady máme jednu obchodní cestu, protože my dovážíme rybu. Jak vidíte, tak tohle je v takovém tlačítku, tak to je náš přebytek. Tohle je plus jedna, máme ryby. Ryby, co dělají, tak je, že vám přidají místní růst populace a spokojenost těm svobodným populacím. Kurňa, kde se tady dostalo na ten obchod? Na ty suroviny, ne? To je sort. To měli tady určitě ne. Religion, ekonomie, to taky ne. To musí být do prkínka přece v tom obchodu. Není to v tomhle? Ne, to není. OK, dobrý, pohodě. Zrušili jsme obchod ryb. Ale tím pádem se tam možná dostaneme? Tady. Ne. Tady. OK. A to by mě zajímalo, jak se tam dostanu normálně. Tohle to vám vyvolá v každý té provincii. Nebo obchod je v rámci provincií, ne těch jednotlivých států. Jo. Tady máme 0 z obchodních cest, tady máme 1, 0, všude máme 0, myslím, že. Teď úplně nevím, co vám přidává obchodní cestu. Trhne, něco vám přidává obchodní cestu. Každopádně tady je obchodní cesta, protože to je naše hlavní provincie, že tam je to hlavní jakoby město naše. Když na to klikneme, tak tohle je přehled všech surovin, které tady jsou. Ty suroviny jsou rozdělené třeba podobně jako v jiných těch paradox hrách na strategický, suroviny, co podporují růst, populaci, vojenský a ekonomie a technologie. Koně, který třeba my exportujeme, vám umožní verbovat kavalérii, jako jízdu. Pokud nemáte koně někdy v žádné své provinci nebo v žádném svém státě, pokud je nemáte, tak nemůžete verbovat jízdní jednotky. Pokud nemáte železo, nemůžete verbovat těžkou pěchotu, na který třeba strašně závisí římský legie, že? Legionáři, to je těžká pěchota. Můžete mít slony, díky tomu můžete mít váleční slony, což je masakr. Nebo velbloudy. Jo, dřevo zase potřebujete na stavbu těch triér. Triéry se to jmenuje, jsem to zapomněl zase. Stepní koně a tak dále a tak dále. Tyhle ty suroviny růstu logicky podporují růst. Takže to chcete, když chcete podporovat růst. Tohle, ta populace, to přidává většinou happiness, spokojenost teda a příjem. Jo, my třeba... Proč máme křížek? Abych vám to může procházet celý den, ale to je zbytečný asi. Každá prostě surovina něco přidává, něco vám dává, nějaký bonus, když to máte, je to dobře, chcete to. Samozřejmě to něco stojí, jo, když to dovážíte. Když se podíváme na tohle, tak máme křížek anebo jako Včko. Křížek znamená, že nikdo nemá přebytek těch surovin, anebo s námi nikdo nechce obchodovat. Když je tam Včko, tak někdo má přebytek a někdo s náma chce obchodovat, někdo nám je nabízí. My můžeme mít dřevo, což je nám úplně k ničemu, když nechceme, máme moře, že jo, a nemůžeme stavět lodě. A máme tady dobytek, ryby, máme tady vzácný kovy, což přidává spokojenost občanům, citizens, což jiných moc nemáme, to úplně pro nás není, že jo. A city provincial loyalty, což je lojalita provinčního města. Což je fajn, ale tohle to je lojální, to nepotřebujeme. Dále tady máme třeba kámen. Kámen přidává obranu místním pevnostem. To jsou tyhle pevnosti. Fort. Jo, takže to je fajn a to je všechno. Takže tohle se přidává local population 0,05 a local population growth 0,02 plus 5 freeman happiness. To je freeman promotion.
to je povýšení populace, na to se taky mrkneme ještě, dáme ryby zase zpátky. A tady vidíte ty země nebo ty národy, ty kmeny, které jsou v dosahu našeho obchodu a který s náma chtějí obchodovat. To je jediný ten styl. OK, dík. A tady se vám to napíše, co vlastně budete mít, bla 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 bla. Takže to je obchod, dovážíme, vyvážíme. Jak říkám, úplně jsem do toho nezabrousil. Tohle je zablokování, odblokování toho, zdali chcete, protože vám budou chodit nabídky, jo? Oni vám přijde nabídka, hele, já chci od vás toho koně, vy máte koně navíc, my ho chceme. A vy pak jako, jo, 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 vemte si ho, dobrý. A nebo ne, ne. Mimochodem získáváme 0,47 zlaťáků z toho a tohle stojí 0,17 na dovoz. Tohle je zablokování, zablokujeme, protože nechceme dávat ty nadbytky, co máme, protože nám to dává bonusy. Pojďme ještě v rychlosti. Tady jsou všechny postavy, co jsou ve vašem kmenu. Jo? Všichni, co mají nějaký funkce, nebo děti, nebo manželky, nebo ty, co chtějí funkce, nebo tady je to všechno přehledně, se všema těmi věcma, se všema těma jejich charakteristikama. Můžete si to tady pročítat, můžete to vyfiltrovat různě všemožně, můžete ukázat v rámci rodin, tady jsou všechny rodiny. Já to jsme zatkli mimochodem. Proč jsme ho zatkli? Nevím, asi dělal bugr. Tady jsou pak vše. Ty nemají skoro nikoho. Ty jsou taky skoro vy to. Vy když na to klikneme, my na ní klikneme, tak my můžeme dělat různý věci s ní. Jo? Koho si vzala? Tanuse. Hele, to je od nás. OK, my jsme spolu. Okay. My můžeme se jakoby stát přáteli, což asi jí stoupne prominence, že jo? Protože s kmenovým vůdcem. Stojí to ale něco. Oratory a ten religious power to stojí. Můžeme jí podplatit. Když ji podplatíme, tak my získáváme jednu korupci, protože podplácíme. Ona ale získá 20 loyalty. Jo? Takže bude mít loyalitu. Bude nám více loyální. Ale taky získá korupci, protože se nechá uplácet. Můžeme ji popravit, no mohli bychom, kdyby jsme ji zavřeli do vězení. Tady můžeme zavřít do vězení. To nás bude stát ale 100 oratory, což nemáme teďka konkrétně. A pak to má tady různý další negativa v podstatě. Ona ztratí 50 loyalty, no ještě aby nejdyž ji zavřeme, že jo, zabásneme. A my ztratíme 5 popularity, ale není dobrý zatýkat lidi a předpokládám, že čím populárnější jsou ty lidi, tím my ztratíme víc popularitu. Tím, že zatkneme vůdce nějaký party, nějaký skupiny, nebo hlavu rodiny, destabilizujeme náš národ, takže přijdeme o stabilitu, což je docela velká věc, jako to na to bacha. A získáme 4 tyrany, což nám přidává různý negativa. No, záleží, jak se na to koukáte, on to má i pozitiva, protože pak se vám zvýší se vám třeba výkon otroků. Čím víc máte tyrany, tím víc chcete otroků a tím jsou vlastně výkonnější ty otroci v tom, co dělají. Můžete jí říct jako, že udělit stipendia možná, asi. My utratíme 50 oratory power, my ztratíme 25,7 zlata, ona získá 25 zlata, protože každý tenhle ten Jouda má nějaký bohatství, ona to tady nemá, myslím, že... Tady, wealth, bohatství to ty postavy, ona má 0, ona je chudá. Jo, a ona získá bohatství a na základě toho my vlastně dáme tady gains increased allowance, v podstatě kapesný, jo, do nějaký doby, až 64 rok. Ona získá nějaký plat, což když získají platy, tak jsou spokojený. Nazdar jedle, ave, vítej, jdoucí na smrtě, zdraví, moritorite salutant, tobě taky. Ale bude získávat loyalitu měsíčně plus 0,2 a bude získávat bohatství. Takže bude spokojenější prostě, jo. Můžeme i hold triumph, to jsou další a spousta věcí můžeme rekrutovat, to úplně nevím, k čemu to je dobrý. Gwendolyn, friend of the researcher, přítel výzkumníka, se přestěhuje do Bojmy, nevím, ona je někde jinde? Ne, ona je u nás. Content in life, ok, nevím. Tohle vypadá docela šíleně, přítel, ok. Můžeme jí obětovat. Můžeme hledat pro ní léčbu, oni onemocnějí dost často, jo. Můžeme proscribe, to nevím úplně, co je. Nevím, nebudeme se tady vším prochat. Můžeme ji vykázat z našeho kmene, vyhnat. Můžeme zničit její reputaci v podstatě, jakoby pošpinit její reputaci, takže snížíme výraz. Když je někdo moc populární, jo, moc populární, nějaký parchant bude, tak můžeme vypustit nějaký
nějaký lži, no lži, pravdu, že? Pravdu nějakou o něm můžeme vypustit ven. Jediný, co mě zajímá, co nevím, nebo on mi to někdo říkal v jiném, na jiném kanálu, to, jak to dneska streamovali, a jsem se na to ptal, protože to mě zajímalo. Protože, tady mimochodem, tady máte, jak je ta rodina respektovaná, my jsme velmi respektovaní, 15%. Tady je naše prestiž, jo, všichni ostatní, nic, ok. Protože když si kliknete třeba, tady již, hlava rodiny, to jo, mimochodem, he is the head of the Maguni family, on je hlava téhle rodiny, ten první vždycky hlava té rodiny. Se na ně klikneme, to bude lepší udělat takhle, charaktery a podle bohatství. Tenhle týpek je vysoký kněží, mimochodem tenhle, jo, high priest, je v naší kmenový nějaký radě, či co. Tisíc zlata má. My jako kmen máme pouze 147, on má 1000 zlata. Mě zajímalo, jestli jde udělat to, že bych jako to zlato bylo moje. Jo? Jako, 1000 zlata je moc, kámo. I těch 800 je moc, ale. I těch 627 je moc. 47 je v pohodě, to si nech. Ale tyhle si tři, tady ten failfish, ten facepalm, depresie je mimochodem chudák. Jak udělat, aby jsme si jako přivlastnili? Říkali mi, že uvěznit a popravit. Jenže to bude docela jako těžký, protože je hlava. On je hlava rodiny, že jo, takže popravit to bude drahý. Ale to je zajímavá jako věc tady. Další věc, oni když budou moc bohatý ty lidi, oni zase, jak jsem říkal na začátku, ty klanoví vůdci, on jim trošku stoupne hřebínek a budou proti vám, jo, tenhle je chudej, tak to je v pohodě. A tenhle je taky chudej, takže to je taky v pohodě. To platí, myslím, že ze svého tu armádu mimochodem. Takže to je taková zajímavost, to bych si chtěl někdy zkusit, je zavřít, zabít a čau, dejte se prachy. Jestli to jde, nevím, to by bylo zajímavý. Mercenaries, žoldáci hrajou velkou roli tady. Žoldáci jsou tohle jsou žoldáci, mercenaries. Jsou tak nějak všude rozesetí, tady byli někde, tady jsou, jo. Tady máte výpis, ten výpis je podle toho, podle vlastně vzdálenosti. Tady je boja, tady je nejbližší, je pak tady tenhle ten, jasně. Vy když na to kliknete, tak vás to tam přesune. Abusina, Murseliana, Halikanum a tak dále, jo. Vy je můžete naverbovat, boom, recruit. Budete teda potřebovat na to tuhle military power, další věc, za kterou trácíte military power. A budete měsíčně platit tuhle částku, která je tady. Tohle je vůdce té armády. A tady je ta armáda samotná, takže tři kohorty střelců, tři kohorty vozů a jedna kohorta lehký kavalérie, lehký jízdy. Takže celkem 7 kohort, budete platit 5,329 měsíčně. A co vzhledem k tomu, že my máme plus 1,36, stojí úplně za prd, takže to není ideální. Samozřejmě nějakou chvilku bychom to vydrželi, protože máme trošku naškudleno. Ale pro nás to moc není. My jsme kmen, takže my většinou vyžijeme z těch klanových vůdců. Je to dobrý pro Kartágo. Kartágo ty krásu těch žoldáků vyžije úplně, protože jsou bohatý jak svíň. Takže to je další mechanika, můžete takhle naverbovat. Tak, já myslím, že jsem to... Jo, populace. Pojďme nějakou, kde máme všechny. Tak. Populace, 4 populace, jak jsem říkal na začátku, otroci, kmenoví lidi, svobodní lidi a občani. Tak, otrok, co dělá otrok? Tady máme jednoho otroka, jednu populaci otroka, tenhle otrok nám přidává daně, nebo respektive příjem z daní, 0,02. Chudák otrok, ještě ho zdaníme, to je hrozný. Tady máme kmenovýho člověka, tribesman. Máme tam 2 populace, ty nám přidávají z daní 0,03. Víte, jakože jeden otrok přidává 0,02, dva tribesmeni přidávají 0,03. Až na to, že tribesmen přidává manpower. Plus 10. Tohle, což potřebujeme na vojáky. Pak tady máme Freemana. Freeman přidává jenom manpower. Žádný peníze vám z nich, jo, můžete jich mít milion a stejně vám nedají žádný prachy prostě.
To je hrozný. Radši otroky. Otroci, jenom peníze. Tribesmeni, peníze a manpower, tedy sílu, jakoby lidskou sílu. A freemeni, svobodní lidi, vám dávají jenom lidskou sílu. Občany vám ovšem přidávají, jak jsem říkal, body do výzkumu, jak jsme si říkali, když jsme byli v tom výzkumu, a příjmy z obchodu. 0,00. Tam bude ještě nějaká tisícinka nebo něco takového. Dobře, tady ukazuje jenom setinky. Vzhledem k tomu ale, že naše příjmy z obchodu jsou 0,85 a příjmy z daní jsou 40,36, tak občani, řekněme to takhle, když jste kmen, chcete mít hodně těch tribesmenů. Spíš než citizenů. Jo? Tohle už pak záleží na vás, jak to vyrovnáte. Otroci jsou fajn, protože přidávají víc peněz. Freemeni jsou fajn, protože přidávají nějakou tu local power. Ale jakože byste to vyloženě potřebovali. Chcete ty tribesmeny hlavně. Tohle to pak značí, tady je spokojenost, mimochodem to jsme si říkali, ale tohle to značí, tohle vytváří novou populaci. Podobně jako třeba ve Stellaris, jo, tam prostě za nějakou dobu, každý měsíc 0,67% je získáno a v současnosti jsme na 53%. Jakmile to bude 100%, máme novou populaci a je to tribesman. Tady se zase bude tvořit citizen, tady se zase tvoří tribesman, tady otrok a tak dále, tak dále. Nazdar Norte, vítej. Je tam ale napsáno, že se staneš tyranem kvůli neoprávněnému uvěznění. Jo. No, tam ono, nastanou situace, kdy ty lidi budete moci, tak řekněme v filozofkách, asi beztrestně i uvěznit, jo. Tak, tady ještě důležitá věc, tady máte jednak přehled všech těch, protože jsme v provincie Boja v Bojemu. Tady, jak jsme si řekli, stát, tohle je to stát, tohle je provincie a pak je ještě nějaká větší jakoby, ten, který tady není znázorněný, to je nějaký větší region, to je jedno. Ale Sudety, ja. A tady máte všechny tyhle ty jednotlivé státy v té provincii, jaký suroviny tam jsou. Jo, my máme dvě obilí, takže jedno obilí máme a jedno máme do plusu. Jednu rybu a jednu ještě importujeme do plusu. Máme tady konopí, máme tady kožešiny nějaký, spousta dřeva, jedno dřevo, protože tohle už nejsou naše státy, to jsou tyhle čtyři, které nám nepatří, tam je spousta dřeva, ty kráso. A tady je kůže. A tady je dobytek. Okay. Tohle je ještě důležitý, tohle je něco jako ve Total War Warhammer, každá ta provincie může mít nějakou vyhlášku, něco, co má jako, na co se má zaměřit, co má dělat. Jo? Takže tady je zisk bohatství a tady je spousta věcí, to si můžete projít, ale to je v podstatě zaměřit na tu provinci. A co je ještě důležitého tady, je tohle tlačítko a to je postavit jednotky. Tady můžete postavit jednotky, vidíte, že tady je docela dost jednotek, střelci, vozy, lehká pěchota, velbloudi nebo jízda velbloudů, tady je těžká jízda, tady je těžká pěchota, tady jsou střelci na koních, tady je, to je jakoby skirmishers. Oni mají, myslím, že ty oštěpy nebo něco takového. Ne, to je lehká jízda, to je prostě lehká jízda. Oni to mají jako skirmishers, je lehká jízda. Light cavalry. Tady jsou váleční sloni a tady jsou galeje. To je další námořní jednotka, okej. Okay. Jo, tady máte, kolik to stojí, to teďka aktuálně jako narekrutovat, 4 zlatáky, 8 a tak dále. Kolik je tam lidí v tom, jak dlouho to bude trvat a jaká je měsíční cena, nebo no, kolik vás to bude stát měsíčně prostě. Jo, nás army maintenance nás stojí, údržba armády měsíčně nás stojí 2,51, tohle přidá 0,25 a tak dále. Můžete postavit, postaví si to v tom daném státě, kde jste, jo, a zase kliknete a boom a postavíte. A nebo tady je makrobuilder. Makrobuilder je skvělý nástroj, který vám zvýrazní veškeré vaše území. Kromě teda toho, protože to jsem teďka dobil, tahle provincie je příliš neloyální, to jsme se koukali, má jenom 20, takže tam se nedá nic dělat teďka. A vy můžete takhle makro stavět budovy, rekrutovat jednotky, povyšovat populace, konvertovat populace, asimilovat populace, na to se ještě musíme podívat, to je důležitý, a importovat zboží. Tady je zboží, ok, výborně, ale to je něco jiného, to je jedno. Tady můžete stavit budovy, to jsou ty 4 budovy, které máte, každá stojí 100. A když bych měl třeba spoustu peněz, tak udělám klik, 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 klik a všude, kde naklikám, tam se to postaví. Jo, to, co tam naklikám. Jediné, co mě tady vadí, je, že já nevidím, kolik těch budov a jaký ty budovy už jsou v těch daných provinciích. To tady prostě nikde nevidím. To je blbý, to by tam mělo být nějak přidat.
bych nehodnotím hru. Rekrutovat kohorty zase. Prostě řekněme, že chci lehkou pěchotu, bum, lehká pěchota, udělám klik, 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 klik a mám naverbovanou lehkou pěchotu. Nebo můžete verbovat i z armády, kliknu na něj. Tady rekrutovat v armádě a co můžu narekrutovat, bum, bum, bum. Ono se to narekrutuje v různých těch státech a automaticky to jde do té armády. Ale bude to v různých těch státech narekrutovaný. Jo, to byl ten makrobuilder. A pak jsou tady konvertovat, asimilovat, co to znamená. Je toho moc informací. Když se klikneme na nějaký ten stát, a máme tady tu populaci, když se na něj klikneme na toho klanového človíčka, tak se nám, jo, když zavřeme, klikneme na týpka, bum, odemkne se nám zase nová obrazovka, miliarda obrazovek, rozumí. Tak vidíme ty důležité informace o té dané populaci. Vidíme, že je Bojan, že je druidik, jo, kultura, náboženství, jak je spokojený. A tady co to je? My ho můžeme povýšit. Víš, co se stane, když ho povýšíme? Tak už nebude tribesman, ale bude freeman. Jo? Takže můžeme takhle hýbat s tou populací. Můžeme povyšovat. Nemyslím, že můžeme dolů. Můžeme jenom nahoru. Takže nemůžeme udělat z občana otroka. Mám takový pocit. Možná jo, nevím. Je to možný. Ale tady to nevidím nikde. To je jedno. To nás bude stát 11 Oratory Power. Moc informací a krátký tutoriál. Moc informací, tutoriál, no takový typický paradoxácký. Můžeme konvertovat tu populaci. Jo, to ale nejdřív uvidíme teda tady. Protože tady ty populace, tady máme tři občany. Když se na ně klikneme, tak jeden je Bojan a druidik. To už jsem totiž asimiloval. Ale tyhle dvě další, tyhle dvě populace jsou norický, takže nejsou naší, nejsou prostě naši. Je to někdo jiný, jsou to nějaký cizáci, my jsme je dobili. Celý ten kmen jsme dobili. A nejsou spokojený, vidíte tak, jak nejsou spokojený? 36% jenom happiness. Protože nejsou bojanské kultury, minus 10%. A jsou kmen, minus 20%. Jo, a on je citizen. Jo, oni mají, what? A tady to není, ale. OK. Jsem myslel, že bude mít, jo, že má nespokojenost, protože je občan v kmenu. Nějaký trošku dávalo smysl. A to jsme zase jinde. Jo, Norik. My, co můžeme udělat, je změnit ho na Bojans. Jo, můžeme prostě tu kulturu jeho změnit. Můžeme ho asimilovat. To uděláme tady kliknutím na to. Z něho se stane Bojan. Stojí nás 120 Oratory Power. Bum, bude Bojan. Bude spokojenější. Hnedka tohle už jsem asimiloval. My ho můžeme konvertovat. Kdyby měl jiný náboženství, kdyby vyznával jiný náboženství, můžeme konvertovat to jeho náboženství a bude vyznávat to, co vyznáváme my. Stojí nás to ale 20. Religious power. My můžeme taky tu populaci přesunout. Řekněme, hele, tady je vás moc. Pojďme se přesunout někam jinam. Klikneme na move. Stojí to 20 zase. Civic tentokrát. Klikneme třeba move a vybereme si, kam ho chceme přesunout. Bohužel, myslím, že to jde přesouvat jenom v rámci těch sousedících. Hele, schválně. Augusta, Batavis, Inaba, Brodenica, Brodentica, Castra, Regina? Je Castra Regina? Se divím, že se to nezvýrazňuje. To je jedno. Jo. A myslím, že můžu jenom sousední, ne, okej. Okej. A nebo, v rámci provincie můžu. Sousední a v rámci, ne, jenom v rámci provincie, okej. To jsou provinční totiž ty. Ale není tady Jovakum. A není tady tohle. Tak možná, jo, a není tady ani tohle. Takže sousední plus to, co je vaše v té provincii. OK, tady vidíte, kolik tam je, už kolik tam je blablabla, populací, ale nemůžeme to, protože jsme moc nejsou lojální a blablabla. Proč to dělat? No, protože třeba vy můžete i kolonizovat. Vy můžete i kolonizovat další státy vedlejší. Když se koukneme na tu mapu, tak to, co je barevný, hudba trošku nezvládá,
To, co je barevný, je nějakým způsobem je nějaký kmen, nějaký národ, něco prostě. To, co je šedý, je volný. Ne, že by tam nikdo nebydlel, tam lidi bydlej, třeba tady, boom. Tři tribesmeni, dva otroci, tam bydlej lidi, ale nikomu to jako v podstatě nepatří, tam jsou prostě nějak, tam žijou ve stanech, na stromech, co já vím. A my můžeme kolonizovat, můžeme přijít, hele, přijďte se k nám, anebo vás zabijeme. Prostě to kolonizujeme. Abyste kolonizovali stát, potřebujete mít v sousedním státě, pozor, v sousedním státě musí sousedit s tím, který chcete kolonizovat, musíte mít 10 populace. My tady máme, to já jsem chtěl zkusit právě, protože tady mám 10 populace, jedno který, prostě dohromady jich musí být 10. Vám se pak v tom vedlejším státě rozsvítí to tlačítko kolonizovat. Tady nám třeba, no nemůžeme na ně kliknout, tady můžeme kolonizovat. Boom. Jenže já nemůžu kolonizovat. Proč? Protože přestože tam mám 10 populace a to jsem nevěděl, že to tak je, tak většina z té populace není bojanská. Jo. Dominantní kultura není bojanská. Vy, abyste kolonizovali, tak v rámci těch 10 populace musí být většina bojanská a většina je norická. Jsem nevěděl, se mi posouval z jiných států. Hups. Ono se to dá napravit, že jo? Že na ně klikneme a budeme asimilovat, ale bude nás to stát minimálně 5x20 100 oratory power. No, takže tak. Takže to je to. A v rámci klasika, v rámci, to už se blížíme ke konci, v rámci Paradox her, klasika, máte tyhle různý režimy, filtry prostě na tu mapu. Tady tohle to je jednoduchý terénní mod, tohle to je zase politická mapa. To mám já radši, protože je tady vidět krásně, kdo s kým je, než tady. To je takový terénní, takový splývá ty barvy, tohle to je hezčí. Tady máte kulturní, jo, tady bojanští, tady treveriani a tak dále, tady už tady zase nějaký jiný barbaři, třeba vím. Náboženská mapa, to je úplně nějaký jiný náboženský. Tady je tujstik, druidik, tady samý druidi, tady helenik a tak dále. Jo, tady vidíte, kdo co vyznává. Tady zase vidíte provincie. Tady zase vidíte zboží. To je to mimochodem obchodní zboží. V každém tom státě se něco pěstuje. Tady je to konopí, tady je to kůže, jo, a tak dále, tak dále. To mraky toho je. Tady máte populace, jak je co zabydlený. Čím je to tmavší, hnědý, tak tím méně je tam populace. Tady vidíte, jak je to úplně brutálně zabydlený všude. Tady taky. Čím je to světlejší zelená, tím víc je to zabydlený. Tady máte diplomacie. Jo, čím je to modrý, to, že s nima máme nějaký jako lepší vztahy, či co. Tady jsou barbaři, oni tady vznikají barbaři. To jsem ještě úplně do toho nepronikl, to je jedno. Prostě miliardy různých režimů, mapy. Tohle jsou guvernéři, tohle vám ukazuje guvernéry, kdo v jaký té provinci, kdo je tam za guvernéra. Takže je to masakrózní zase, typická paradox hra, je toho spousta na naučení se, budete potřebovat desítky hodin, abyste se to naučili. My to odpauzujeme a uvidíme, co se bude dít. Já jsem, jo, Scorn Families, to je to, co jsem říkal, některý ty rodiny se koukají skrze prsty, to jsou tyhle ti Scorn Family, oni jsou disloyální, a což může být pak ve výsledku problém, je mu klesá lojalita. My, co můžeme udělat, je podplatit ho, zaplatíme 20 Oratory Power, získáme korupci, on získá korupci, mě to asi jedno, já nemám úplně nějakou korupci, ale získá hlavně 20 loyalty a co to potřebujeme. Můžeme z nás udělat přátelé. Problém je, že když budete dělat přátelé, tak vás to stojí 25 a 25, ale hlavně pak následuje taková série questů, musíte dělat věci. A je tam šance, že on s tím, jo, jako, musíte si vybrat, jestli mu dáte slona nebo krokodýla, jo, tam jsou prostě takový šílenosti, jako dárek nějaký, že jo, jako svým příteli. A je šance, že se to povede a nepovede, takže je to takový, hop nebo trop. Hele, schválně, podplatíme ho, proč ne, je to v podstatě furt všechno tohle jsou testovací hry, víceméně. Je hloupej, mimochodem, dumb. Takže mu stoupá lojalita, ale měsíčně 0,05, ale má nízký charisma, nebo fines. Tak jakou má tu lojalitu? Loyalty changes by 0,05 each month. No počkej, tak mu stoupá ta lojalita.
To je dobrý, tak ho nebude podpálcet, na to kašleme. Tam ustoupá lojalita, to je v pohodě. Tak, tady byl národ, tady byl kmen, ten se v první válce dobil. Mimochodem, jak dobývat? No, dobývat můžete, klasicky kliknete takhle na nějaký národ, bum, otevřete tady takhle diplomaci, nebo tady diplomaci, ale můžete kliknout spíš na tohle. Tady máte všechny možný, tady máte jednak informace o nich, tady máte, kolik mají peněz zrovna, chudý. Tady máte, kolik mají manpower, vlastně potenciálně, kolik můžou naverbovat vojáků nebo kohort. 14 kohort mají, žádný lodě, překvapivě, že jo, ve vnitrozemí. 2 stability, 11 měst, 62 populace. A máte tady možno, tady mají různý smlouvy, aliance a bůh ví co ještě. Tady máte různý věci v rámci aliance, v rámci přístupu, v rámci ovlivnění, v rámci nějakých akcí a lepšení vztahu. Vy můžete poslat urážku, vy můžete zlepšit vztahy a vy můžete poslat i dárek, což zlepší vztahy. Takže to, furt to stojí, ale furt všechno stojí nějaký tyhle ty bodíky. Můžeme podpořit rebely tady, můžeme fabricate claim. To je asi nejdůležitější věc, když chcete vyhlásit válku. Vy válku můžete vyhlásit jako z fleku, jo, to je jedno. Přijdete ale o stability, což je docela blbý. Přijdete ale o stability, takže na to bacha. Abyste nepřišli o stability, když vyhlásíte válku, potřebujete fabrikovat claim, potřebujete mít casus belli, důvod k válce, důvod vlastně k nějakému útoku. Za 180 oratory power si ho vymyslíte, se vám třeba nebude líbit, jakou barvu má tady ten přehost, co má na sobě to pončo, nebo co to je. A jakmile to utratíte, tak můžete, on se vyšle nějaký diplomat imaginární a najednou máte důvod jít do války, můžete vyhlásit válku, boom, útok, čau, jste moji, nazdar, bazar. To je asi jako nejdůležitější. Tady nám svítí další věci, upozornění, protože máme výzkum blbej, překvapivě jsme kmen někde tyhle uprostřed ničeho, uprostřed České republiky, budoucí. Máme neolojální provincie, což je tahle nová, kterou jsme dobili. Překvapivě jsou neolojální, že? Když jsem je dobil a jsou jiný kultury. Jak ono to jde zlepšovat, to je právě pomocí utrácení to, nebo zatím já nevím úplně ten způsob, ale můžeme utrácet tu oratory power a asimilovat je na naše, jo? Aby byli víc, čím vlastně jich tam bude víc našich, tak tím víc bude loajální ta provincie. A tenhle týpek, on taky něco přidává. Když se koukneme na tu provincii sem, boom, národní, tak 21,3 a stoupá, to je šipečka, prosím pěkně. Jo, tady víte, jak lojalita úplně nahoru, tady jako mírně, moc se jí nechce, ale stoupá. Tam to máte napsaný, 0,12 pro bodíku za každý měsíc, 0,07 od toho Dumnakuse, Tanuse, od toho guvernéra v té provincii, 0,02 od jedné provincie, státu, nebo města, 0,01 od dalšího, 0,01 od dalšího a proto nám to stoupá o 0,12 měsíčně. My to můžeme asi podpořit, určitě tak, že přetvoříme ty populace, primárně asi ty tribesmeny, protože ty jsou nejdůležitější, jo, asimilujeme je na, protože jsou Vindelisiáni, takže uděláme Boom a Bojan. A najednou už budeme dostávat víc, hele. Za chvilku se to projeví. Myslím, že každý měsíc se to aktualizuje, tyhle ty různý blbosti. Něco se projevuje okamžitě, něco se projevuje... Ne, dobrý, tak to nic neudělalo. To je právě to, co jsem se ještě ptal v jednom chatu na streamu dneska. Dobře, tam byl i vývojář, s ním hrál ten multiplayer. Ale nikdo mi nebyl schopen odpovědět. Jeden týpek by tam odpovídal, ale říkal, že to nic nedělá v podstatě. Protože mě, jak když jsem změnil kulturu nebo asimiloval jsem občany, tak to zvedlo tu lojalitu, ten měsíční příjem. Ale jenom trošku a pak to kleslo. U ostatních to nemělo žádný efekt. On mi právě říkal, že to je pravděpodobně tím, že jim stoupla spokojenost u těch občanů. A čím jsou spokojenější, tím mají větší lojalitu. Ale ta spokojenost postupně klesá. Ale to on říkal, ale to říkal zase u povýšení, ale já je nepovyšoval, já je asimiloval, to je jedno, já nevím, na to přijdeme. To je spousta věcí, si musíte vyzjistit sami, stylem pokus, omyl. Tak, bohatý patron. Tohle jsou takové události, které vám tam furt budou vyskakovat, je to super, jak jsem říkal na začátku streamu, taková ta kartička náhoda, jo, že prostě něco se stane, vy si vytáhnete, náhodně si něco vylosujete, co se stane.
A je to dobrý, v každé hře je to úplně co jiného a každá hra může, i když budete hrát 100krát za jeden ten stejný kmen, národ, tak prostě po každý to bude jiný. Město Atperia bylo často přehlíženo bohatými patrony našeho hlavního města. Dnes avšak Caractacus Tanus, což je z naší rodiny, to je ten super bohatý, jak jsem říkal, má 1000 zlaťáků, wow. Nebo dublon, ne. Jak se to tady jmenuje? Teď se to nějak nemenuje. Zlaťáků, budem říkat. Se nabídl, že utratí jako poměrně velkou část svého bohatství na zkonstruování obrovského chrámu. Potlesk. Potlesk pro Caractacuse Tanuse. Tanuse. A požádal o povolení, než se teda ujme této stavby. Dobrá. On přijde o 200 zlaťáků. Máme dvě možnosti. On přijde buď to dobrá tedy stav, anebo ho přesvědčit, aby investoval jinde. Když mu řekneme OK stav, přijde o 200 zlaťáků on, my ne. A Atperia, město, získá krásný chrám do konce hry. Což dává minus jedno místního neklidu, což jako aby to tam nebouřili lidi, tak to je paráda. A nebo ho můžeme přesvědčit, aby investoval někam jinam. A v Atperi se objeví dvě populace otroků. Postavíme to tam, ať není zas tak bohatý. On je dobrý, aby nebyl bohatý. Ono to je dobrý. Tak, mimochodem, když se podíváme na diplomaci. Ne, kde to je? Ne, fakt, tady ta diplomaci. Holubíčka, že? Tak, my máme alianci. Tohle je aliance, tohle je mír, tohle je export, tohle je import. My máme alianci sretý, ono to se to tady i zvýrazní vždycky. Já to zpomalím, protože jak je to rychlý, tak se to krapánek seká. Retia, jo, to je tamhle to, fialový, tohle je to. S tím máme alianci Slatobrigii, to je tady. A máme alianci s Norisí, což je tady. S tím ale alianci nemáme. Likatia. Takže kdybychom si klikli na Likatiu. Jo. Tak. To jsou jejich aliance? No to jsou naše aliance. Ha, to byly jejich aliance. Jo, to byly jejich aliance. My máme stejný, ale s Taurisí. S tímhle. Ne s tímhle, s tímhle. Což je zajímavé. Já jsem v prvních několika hrách jsem zkoušel zabrat tenhle kmen a to se mi nedařilo. Tady ta byla Sevisia, myslím, že, nebo Sevikia, tak ty jsem zabral, to bylo snažší. Máme export, import, jasně, a máme obranou ligu, jsme v obrané lize s Norisí, což je tady, nebo Norikia, nevím, jak se to vyslovuje, a s Taurisí, tady. Takže s tímhle máme obranou ligu. To znamená, prostě obchodní, teda obrané spojenectví. Když půjdeme do války, je šance, že se postaví na naší stranu a budou s náma do války. Tyhle sty se mi docela líbějí. S těma nemáme žádný vztah? Ne, my máme alianci s nima. Jo, vlastně jo, Latobrigia, okej. Takže s těmahle můžeme nějakým způsobem něco dělat. Problém je ale, že mají alianci taky s Norisí a taky s Retí, takže, ale s defenzní aliance je jedna věc, ale obranný pakt mají pouze s Latobrigí, což je zdy. Teoreticky bychom mohli se pokusit uzavřít pakt s Latobrigí taky obranný, jestli to půjde. Defense League, nechtěj. Pozitivní 35, negativní 40. Vzdálenost hlavních měst dává minus 40, okej. Okay. Musíme mít aspoň jeden pozitivní navíc. Jo, 41 musíme mít aspoň pozitivní. Jedno víc než je negativní, tak. Okej. Okay. Necháme to běžet, uvidíme, co se bude dít. Já teďka nemám vůbec žádný jako cíl nebo něco, co bychom dělali. Zabrat můžeme, v podstatě bychom mohli zaútočit na tohle, ale to záleží, jak se zachovají ty spojenci jeho. Tady. To je toť otázka. My teďka prostě bereme prachy, to je fajn. Nabíráme manpower, to je fajn. Potřebujeme tyhle ty věci. Mimochodem máme 147 civic power. To znamená, můžeme si otevřít technologii. A můžeme utratit nějaký, můžeme něco vyzkoumat.
Bylo by dobrý, asi kdyby jsme začali se zkušeností těch jednotek, anebo 5% k příjmu z obchodu. Není to mnoho, ale je to něco. Ale dáme tohle z toho. Ať ty nový vojáky, který budeme verbovat, ať mají nějakou zkušenost už do začátku. A ta kolonizace funguje jak? To... Počkej. No, to jsem vysvětoval jako v podstatě, jak funguje, jak to kolonizuješ. Co se stane pak, to nevím, protože se mi to ještě nikdy nepodařilo. Ale v podstatě to město připadne tobě. Nevím, jak to bude s populacema. No, s populacema to bude tak asi, bych předpokládal, že tam zůstane to, co tam je. Jo, oni jsou vindelisiánský kultury a druidického náboženství. To, co tam je, tam zůstane, plus se tam přihodí jedna tvá populace, myslím. Protože vy jakoby vyšlete tu populaci tam jednu, mám takový pocit. Kolik tahle hra stojí? Myslím, že asi klasika, no, jak říká Acer, 40 euro, no. Klasika. Takže, tady nám se stala událost. Jo, to je klasická hádka, spor mezi dvěma postavama, což je dost na prd. A vy, ve zkratce řečeno, buď to podpoříte jednoho, nebo podpoříte druhýho, anebo mezi nima rozdělíte země. Co se stane, když podpoříte jednoho? No tak samozřejmě jeden získá lojalitu, jeden získá prominenci, 10-10, a druhý ale ztratí mnohem víc lojality a víc prominence. A vy získáte military power, ale navíc. A... Ještě někdo? Jovisura gets... Ještě někdo získá rychlost rekrutace. Kohort. OK. To druhý v obrácení, když podpořím toho druhýho. A nebo můžu rozdělit tu zemi, o kterou se hádají, mezi oba. A oba přijdou o 10 loyalty. Což je docela jako blbý, ale... teoreticky... No počkej, ten má docela dost, ten má sakra... 80. Když by přišel od 25, tak... A to je dost, to nemůžeme. Dáme tohle, ten bude na 57, což je docela problém, protože jak bude na 50, pod 50, tak si začne dělat, co chce. Ale to je jedno, rozdělíme to. A já si ho potřebuji najít, kamaráda. A potřebuji mu domluvit. Jo, on má jen 57 lojalitu, což je docela blbý. Hele, kamaráde. Já jsem mu dal volnou ruku. Volná ruka je, že... se může rozhodovat sám, myslím, že teď se tady nepíše, teď se tady píše jenom, že to můžu zrušit. A co se stane, když přijde o práci. Já ho můžu podplatit, já ho asi podplatím, ale protože korupce, jo, on má docela slušnou korupci, auč. Čím víc má korupce, tím víc mu platíme měsíčně, mimochodem, což je docela nepříjemné. Jo, to jsou barbaři, wow, ok, 10 000 barbarů. To není dobrý. Mimochodem, tady, jak jste si všimli, tak od začátku streamu on tam měl 1970, teď má 3000, tady verbuje novou armádu, klanovej vůdce. A můžeme dát tohle 100 grand stipends. Měsíční plat 50% navíc. Můžeme ho vyznamenat v podstatě. Problém je, že když ho vyznamenáme, tak další klanoví vůdci budou ztrácet měsíčně lojalitu, což je... tady není žádný pořádný to. On je, myslím, že nemocnej, není nemocnej, ne, je v depresi. Okay, to je jo, minus 0,1% zdraví. Kolik mu je? 48? No to ještě nějakou chvilku tady bude. Udělej to jako Libuše. A ty si radši najdi v té hře ženu. Hele, dobrý, zkusíme ho podplatit, uvidíme. Bum, je podplacen. Nám to přidalo korupci, jemu to přidalo korupci, takže to zvedlo náklady na armádu, což... Ne, počkej, armádu nebo plat? Ne, plat, jeho plat, ok, ne armádu, náklady na armádu, on je klanový vůdce, náklady nemá na armádu, plat, jeho plat osobní, což je... Nám to sebralo nějakou desetinku nám to sebralo. Dobrá, tohle, jo, tohle je zdravý, už to vidím, tohle je zdravý, ok, 92,62. Tady se mimochodem schyluje asi k bitvě. Barbaři jdou sem. Já asi budu chtít přesunout armádu tady k našemu klanovému kmenovému vůdci. Tady taky verbuje Parchant. Možná... Jo, tady obléhá teďka mimochodem. Možná přesuneme i tuhle tu armádu semhle.
kdyby náhodou se barbary rozhodli něco dělat. Tak, když se koukneme sem, tak tady to moc nevidíme, protože to není náš souboj, ale má... Wow, zemřelo hodně lidí na attrition. Zabírá postupně jeho území a teď jde sem. My ho budeme potřebovat sledovat. Mimochodem máme 330 religious power, což je fajn. I my, aby se něco začalo dít, možná aby to bylo fajn pro srandu jenom vyhlásit válku, sice to je jako taková fajn hra teďka pro nás, nebo pro mě teda mimochodem, protože si můžu zkoušet věci, protože jsem se stabilizoval, to je první hra za tenhle kmen, kdy jsem nějakým způsobem výrazně v plusu a vede se mi a dokonce jsem dobil jiný kmen tady. Ale aby byla sranda, a já si to můžu nahrát, že jo, kdykoliv zase, tak aby byla sranda, tak můžeme vyvolat třeba válku s někým. A na to potřebujeme ale oratory power, jo, abychom vyrobili ten claim, což nás bude stát 180. Takže to nebude jen tak. Já nevím, jestli mu můžu pomoct, my totiž myslím, že nemáme vojenský přístup, access. Můžem si vyžádat vojenský přístup, jo, jemu se to líbí hodně. A alo, jo, nám vyžádat, tohle by měli třeba nějak jako zvýraznit, si myslím, aby to bylo vidět, jakože, okej. Okay. Tak, můžeme, máme 100 zase, 100 civic power, takže můžeme další výzkum, ale já si radši nechám něco do zásoby, trochu. My pošleme naše armády, aby si vypořádali s těma barbarama, abyste viděli boj. Sice nás to bude stát věci, ale... Jo, přicházíme o manpower, protože je attrition, protože je zima mimochodem, je únor. Jo, je únor, takže kvůli tomu, že je zima, tak ztrácíme trošku lidí. Prostě nějací lidi nemají oblečení, jenom mrznou, takže pochcípali. Když si kliknete na armádu, ještě vidíte jednu zásadní informaci. 6 000 mužů, 6 kohort tedy, když si najdete myší na tohle, tak je tam supply limit 8, to znamená 8 kohort to zvládne uzásobovat. Když tam bude víc, tak začnou přicházet o morálku, lidi, vybavení, co já vím. Další zásadní věc v rámci armád je tohle. To je první věc, kterou chcete v rámci svých armád, on cestuje, to mě asi možná nezajímá, co, zajímá mě to? Dobrý, nezajímá mě to. Necháme ho tady a našeho přesuneme sem, protože tam to nedávali. A tuhle tu družinu novou přesuneme sem, tak aby se rozdělili, aby nebyli na jednom místě. Hele, někdo nám nabízí alianci. Je super, že vy si můžete najet na to a hnedka vidíte, kdo nám nabízí alianci. Likatia, což je už po druhý, co si pamatuju, mi nabízí alianci. Problém je ale, že já s nima chci bojovat. Takže se mi úplně nechce s nima uzavírat alianci. Takže to odmítneme. Jo, hele, máme Omen. A to je přesně. Omen, to je to, co jsem říkal, co tam bylo skrytý, ale teďka už je to zase odkrytý, protože už jsme to dokoumali. Za 200 Omen můžete, nebo Religious Power, můžete si nakoupit tenhle bonus, který trvá, myslím, že 2 roky. Disciplína 5,8, agresivní expanze minus, jo, nemáme nic, takže to nepotřebujeme. Nárůst manpower o 11,7%, příjem z obchodu plus 23,4%, výzkumní bojíky, snížení nepokojů, příjem z daní 23,4%, to by nám docela přidalo nějaký ten zlaťák možná. A růst populace. Já myslím, že nazdar Tanaka-san, vítej. Je ten boj zase jenom o kvantitě nebo i o kvalitě? Je o kvalitě a taktice hlavně. Já se právě k tomu chtěl bych dostat, ale nevím, jestli to stihnu. Je to o taktice taky. Možná zkusíme ty barbary. Dáme si růst zase. Dáme si růst. Tak, a bude nám růst populace. Když, jak jsem říkal, když si kliknete na armádu, vybereme tu naši. To je naše. Když si vybereme tu naši armádu, tak první, a můžete to udělat u všech, to je jedno, jestli je klanová nebo není. Tak první, co chcete udělat, je kliknout na tohle. To je taktika, kterou ta armáda bude v boji používat. Máte jich několik a chcete je vybírat podle dvou faktorů.
První faktor je to, který jednotky máte. Což je jednoduchý se podle toho orientovat, protože tady vám to píše plusový modifikátory a minusový modifikátory. Ty modifikátory, nebo spíš tady vám to píše ty plusový a minusový. Tohle jsou, jak si povedete proti té jiné taktice. To znamená, shock action je hnedka ta defaultní, ta základní, co máte. Pana Kasán, vítej a moc děkuju za odběr. Vítej. Díky, díky za odběr. Shock action je absolutně to první defaultní, co má každá armáda. To chcete změnit, protože shock action se hodí hlavně pro těžkou pěchotu. Římani jsou s tím v pohodě, takže tím to můžete poměrně i nechat. Ale to se hodí převážně pro... Jo, vidíte, že naši střelci, lehká jízda a lehká pěchota z toho nemají absolutně nic. A když budeme bojovat proti těm dvěma taktikám, tak 0%, nic nám to nepřidá. A když budeme bojovat proti těmhle dvěma, tak nám to ještě ubere, minus 10%. Naopak, když v rámci tohle složení armády, kdy máme tohle složení, tady to vidíme, vybereme skirmishing, tak nám to přidává plus 16 pro střelce, taktická efektivita, plus 4 taktická efektivita pro lehkou jízdu. Nemáš zač, dosměvavíš poslední dobou jen tak dál. Moc děkuju. A Dalres, díky za host. Jestli to je automatické? To není automatické, nevím, každopádně díky za host. A lehký pěchotě plus 50%. A Dalres, vítej, díky za follow, vítej. Tak, tohle je 70%. With your current, jo, se svou současnou kompozicí armády, skirmishing má 70% efektivitu, vám přidává, jo, tady máte celkově dokonce spočtený, abyste se nemuseli počítat jako já. Proti těmhle dvěma taktikám, když bude ta armáda protivníka mít tuhle dvě taktiky, budete mít plus 14%, ještě poškození, damage, budete jim dávat, ale kdyby zvolili jednu z těchto taktik, budete mít minus 10% damage. Takže dva faktory zohlednit při výběru taktiky. Jednak složení vaší armády a jednak složení nepřátelské armády, respektive tam bude, respektive se musíte podívat na taktiku té nepřátelské armády. Co bude za 15 sabů? Za 15 sabů se by odemkne další slot pro emotikonku. Takže přidáme nějakou emotikonku, kterou vůbec nevím jakou, ale nějakou, budu mít prostě možnost tam přidat další emote. Což je super, Twitch to změnil. Spolupracovníci, tedy lidi, kteří nemají partnerství na Twitchi, ale jsou jenom spolupracovníci, mohli mít pouze jeden emotikon. Jenom jeden. Ať měli kolik chtěli sabů, to je jedno, na tom nezáleželo. Měli jenom jeden. Až se stali partnery, když jste partner na Twitchi, tak podle toho, kolik máte sabů, tolik máte možnost mít emotikon. Teďka to udělali tak, že i když jste jenom spolupracovník, tak s určitým počtem sabů se vám odemykají sloty pro ty emotikony, což je fajn. Tak, zpátky ale k tomuhle. Takže jo, to je výběr taktiky. To je jedna věc. Za druhý tady máte další věci, kterým jsem ještě úplně nepřišel. Cesty, tady jsou cesty i můžete stavět mimochodem, což je taky docela fajn. Skytian Local, můžete se přesunout, no, to nás úplně nezajímá. Zpět, kde jsme? Jsme někde v Iránu. OK. Zpět k nám domů. Tak, jsme rozmístili ty armády. Barbaři někam odešli, tak my necháme, ať si s tím tady poradějí asi. Jo, ty armády tam mají další nějaký prvky. Race levies. Do toho se fakt nezabrušoval, protože většinou jsem prohrál z nějakých ekonomických důvodů, nebo z něčeho jiného. Hele, barbaři se rozjeli. Ty barbary mimochodem vidíte... Někde jsme tady viděli. Tady, jo. Tohle to je 0,12 to je síla barbarská a 0,06 je jak se mění. To znamená, tady narůstají prostě barbaři v okolí. Ty barbary máte takhle, třeba Kartágo to má docela blbý, tady je Kartágo, tady je hodně barbarů. V Egyptě je, ups, v Indii to je celkem v pohodě. Oh shit, to se vždycky tak sekne. Oh, a Lord Fanger daroval Johnny Walkerovi. Johnny Walker, vítej a máš. A Old Pepikovi, oh shit. Oh, wow. Ježíš Fangre, díky. Já ti děkuji.
Wow, OK. To znamená... Oh, jsme na 15. Oh, já nemůžu počítat. Jsme na 15. Oh, boy. Takže to znamená, že budu muset udělat emotikonku. Dobrá. Decker mi slíbil nějakou emotikonku. Moc děkuji, Lorde, moc děkuji. Co teď? Teď počkáme na Deckera na příští úterý, protože on chodí na Stellaris. Jestli jeho přítelkyně nám udělala emotikonku. A případně něco připravím, budu muset. Já jsem plánoval, že si nechám udělat grafiku od někoho. A hype, hype, hype. A takže to asi budu muset teďka rozjet. Ups. Ale moc děkuju, tak sorry, nechtěl jsem ti přidělávat práci. Sakra. Takže máme tady další prominentní centralizace, my nechceme ale centralizovat Bohemia. Jo, většinou, tady když máte tři možnosti, obecný pravidlo, ty krajní jsou extrémy. Střed je takový něco jako, hej. Já to nebudu číst úplně celý, ale v podstatě my ztratíme 100 oratory power, což nemůžu, já chci vyhlásit tu válku. Nebo udělat ten důvod pro válku. Jo, moc vám děkuji, pánové, Tanako, Lorde. A vítejte nový šubíci. Pepíku, nazdar. A Johnny Walker. Tak, nebo můžeme utratit 50 oratory, což nechci. Získáme dvakrát dvě centralizaci, tady tři. My získáme prominence a... ten ztratí loyalty, ne, když dáme tohle z toho, což vypadá asi jako nejlíp, ten bodyguard Consolitanus získá loyalitu, získá prominenci a Segovax ztratí 10 loyalty, což je asi dobrý, to nějak přežije. Tak, dobrá, necháme bejt. Tady máte, že Licatia. OK, počkej. Oh, vyžádána obchodní... Počkej, to zapauzujeme. A... Jo, oni vyžadujou dřevo od nás. OK, na produkci. No proč ne, nějaký peníze budeme mít. Tady je riziko Breaking Alliance. Tahle... Licatia přemýšlí o tom, že odejde z té aliance od nás. Když se na to klikneme, tak Licatia, to je ta defense. Ne? Dobře, to je Licatia, oni jsou Licatia. Ne? Jo, defenzní, jo, defenzní, Cleaving Us, Breaking Alliance, The Following Alliance or League. OK, tak to je dohromady, to je stejná zpráva pro jak alianci, tak pro ligu. My jsme v obraný lize, aha. To je dobře, ale že chtějí opustit, protože my to potřebujeme, abychom na ně mohli zautočit. Dneska jsi nějaký unavený, tohle jak hodina, trojhodina dějáků, no. Oh, shit. Šílenství kmenového vůdce Taskoviniana. A Taskoviniana Stannus. Tasciovanus Stannus. Unusually, his personal advisor reports that the tribal chief started slavering at the mouth, uttering inane nonsense. Prostě tam šiblo. Tam šiblo. Jsme zmagořili. Jo. A získal jsem vlastnost blázen. Skvěle. Cože jsem to říkal, že to je dobrá hra? Teďka? Tenhle save? Mimochodem jsme submisivní. My jsme takticky neflexibilní. Jsme energetičtí, ale jsme submisivní blázen. Submisivní blázen znamená... blázen! Minus dva, Marshall. Vojenství, finesa minus 2, charisma plus 2, my jsme blázen, ale máme plus 2 charisma a plus 2 náboženství, to asi souhlasí. A minus 0,2 zdraví, shit, kolik nám je, 43, to není dobrý. OK. Tady to dokončili. Hele, my to zkusíme, kolik máme hodin, máme moc hodin. Takže nakonec odešli. Oh shit, moc věcí zase najednou. Takže nakonec odešli z té ligy, to je dobře. What?
Bond of Childhood, jako svazek, dětský svazek. Jakože přátelství spíš, jako nějaký. Že jsou přátelé už od dětství, tam bude v podstatě. To je dítě naše, nebo našo, naše. My jsme jakoby ten kmenovej vůdce, my jsme ten kmen jako takovej. Se zpřátelilo s touhle, tenhle týpek, to je syn výzkumníka z rodiny Vodenosí. OK, zajímavé. Becomes friend, jsou přátelé. Voda to má pak jako úplně i třeba za 10 let to bude mít nějaký následky, něco prostě na základě toho se stane. OK, opustili teda defenzní ligu, my pošleme tyhle armády sem. Problém bude ale, jestli na nás ty barbaři zautočej. To by nebylo asi úplně ideální. Teď ji už opustili. Ne, oni tam furt jsou, what the hell? A jo, alianci opustili. My můžeme opustit defenzní ligu, ale nevím, co s nima. Můžeme fabrikovat claim. Mm-hmm. Potřebujeme opustit defenzní ligu? Asi jo. OK, schválně. Jo. Ale my bychom měli být stále... Jo, my jsme stále Snorisí, Taurisí a Karní. Jsou tady tyhle tři kmeny. Jsme stále... ta Likatia nemá u nás dobrý mínění. Ne, počkej, to je o nich, okej. Jo, o nás nemá dobrý mínění, okej, dobrá, v pohodě. To chceme v podstatě. Tak co je zima, na zimu útočit nechceme samozřejmě, to není dobrý. Mimochodem, my si můžeme podívat, kolik on má kohort, jo, když se klikneme, boom, 16 kohort. My máme 12, 18, 21 kohort. To je v pohodě. Jo, měj se Azraeli, čau, trápí tě Wi-Fi, ajajaj. Spousta procent čísel plusů minusů pro někoho určitě, jo, pro mě ne, já jsem prostě jenom unavený. Jo. Hele, uděláme to rovnou, ať na závěr je nějaká švanda. Fabrikovat claim, chceme provincii, tady si můžete kliknout na tu provincii. Já jsem nevěděl, že to bude rovnou, ale v pořádku. Tohle je celá provincie. Jo, celá tahle provincie. Tyhle státy jsou jeho. Tenhle stát je tady zase někoho jinýho. Okay. Tady na té mapce vidíte několik zásadních věcí. Tohle je pevnost, tady je pevnost v téhle stí. Nikde jinde pevnost nemá. S největší pravděpodobností se tady nachází hlavní město, protože i provincie má hlavní město. Ono je vyznačeno tady tím, no to tady není vidět, tady tímhle sloupkem. Boja is the capital of Bohemia. Jo, tohle město je hlavní město jednak téhle provincie, ale jednak i celého našeho tohle. Tohle je zase hlavní město té další provincie, u nás. Jo, vzhledem tomu, že zasahuje ta provincie i do ostatních, tak on má svoje hlavní město někde. Tady myslím, že jo, tady má hlavní město, týhle provincie. Pak má další provincie, tohle je samostatná provincie, tohle je provincie a blablabla. Bla, bla, bla. A tohle, tenhle stát je hlavní město týhle provincie, na našem území. Jo? Takže a vždycky v těch hlavních městech jsou pevnosti tady. Tady máme pevnost. Takže předpokládám, i když ho nevidím, že tady bude jeho hlavní město. Ne, blbá provincie, tady bude hlavní město. Hele, ideálně smrt, oh shit, ideálně smrt, ne. Dumna Kustanus, to je náš příbuzný a guvernér Retie, zemřel, to je docela blbé, to je tahle provincie, je bez guvernéra, musíme dosadit novýho. A ideálně chceme někoho, kdo bude loajální strašně, to za prvý. Za druhý, tady máte ty vlastnosti, jo. To znamená, když tam dosadíme tohle týpka, tak příjem z obchodu bude minus 5% a národní příjem z obchodu bude minus 5%, což je velmi špatný, protože my jako kmenový vůdce dáváme minus 5%. Tohle bude lepší. Tohle bude dobrý. A 75 je fajn. Myslím, že tyhle dvě rodiny, ty naše, ta Vodenisí a naše, bychom se mohli spojit. Je poměrně populární, blablabla, to tam dáme. Nebudu vybírat dál zbytečně, to je poměrně, s touhle hrou stejně nějak asi nebudeme chtít dál pokračovat. Takže hele, docela asi fajn by bylo zaútočit v momentě, kdy na něj útočí barbaři, že? Teď je risk, hop, jo, nemůžeme vyhlásit válku z jednoho prostého důvodu, protože
ten, jak jsem říkal, ten diplomat imaginární, stále je na cestě. Dorazí 28. března 462, za chvilku bude 28. března. Tam dorazí ten diplomat a my budeme moct vyhlásit válku. Bum, je to tam. Čekej, proč tady byl takovej... Kde je ten parchant? No, tady se bojuje. Mimochodem ty animace jsou fakt dobrý. Oni spolu fakt jako, že to není jenom jedna bum bum furt dokola, ale oni fakt jako soupeřejí spolu. Fakt nějaký jako souboj tam je. Je to pěkný. Tak, my vyhlásíme válku. A... Jop. No, vzhledem tomu, že končíme, tak to bude jiná sranda. Tohle jsou nepřátelé, tohle jsou spojenci našeho nepřítele tady. A tohle jsou naši spojenci. To znamená, tihle se možná přidají na naši stranu a tihle se možná přidají na jeho stranu. Přehled války je zde. Tady máme první Bohemian-Likatiánská válka. A jo, všichni se přidali. Takže na jejich straně je... shit. Všichni tyhle čtyři státy, nebo tyhle kmeny, na naší straně jsme jenom my a Latobrigia. Oni, my máme... my dva dohromady máme 9000 střelců, 5800 vozů, 1000 lehký kavalérie, 13000 lehký pěchoty a jo, tihle mají tohle všechno. Hups. Dobrá, teď si možná můžeme, máme plus 2 zlaťáky. Tohle je jako věc, kterou byste nechtěli dělat normálně, kdybychom hráli jako vážně. Můžeme ukázat ještě verbování hromadný. Dáme pěchotu, lehkou pěchotu a můžeme si ukázat, jak to funguje. V podstatě uděláme bum, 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 bum a v těchto čtyřech městech se začne verbovat pěchota. 4x14 stálo, takže 16. Problém je, že to bude stát nějaký měsíční ten, ještě tady uděláme. Tak, to budeme mít... Jo, a já mám low army maintenance, takže musíme zvednout shit, to jsem na to zapomněl, bum. Tak. Jo, a my začínáme válku s nízkou morálkou. Přehled války je za mou hlavou. Tam nic není. Tam nic není. Tam bude pak možná. Tak. Týpek vyrazil k nám. A zase zpátky teda. My můžeme vyrazit, my máme nízkou morálku, to je tenhle ukazatel. To byla chyba teda. Ups. Vyrazíme sem. S tebou vyrazíme sem. Tohle necháme jako útočný, tohle necháme jako obranou armádu. Hele, už se nám to doverbovalo. A tady mi někdo útočí mimochodem. Já to nevidím, protože tam je Fog of War. Já můžu ještě udělat jednu věc, abyste viděli, jak to probíhá. Naverbovat ty... žoldáky. Takže naverbujeme žoldáky, bude nás to stát 50 military power a měsíčně 6,8. To bude docela drahota. Docela velká drahota. To neudržíme moc měsíců, mimochodem. Takže... jo, a ještě rozbití té jednotky, v podstatě jako jim řekneme čau, už vás nechceme, tak 36,7. Okej, okay, to nevadí. Pro... Ne, ještě nemůžeme. V rámci tohohle. Takže jsme naverbovali tyhle ty žoldáky, jo, shock action, což nechceme. Chceme jim zvolit deception, protože nám to přidává víc bonusů. Tady je to, kolik to stojí. Ups, drahý. A vyrazíme s nima sem. Tak. Vy se přesuňte sem. Tady začínáme dobývat. Ty jsou poražení, ty mají nízkou morálku. To bychom mohli porazit. A oni odcházejí pryč. Jo, začínáme dobývat. To jsou prázdné provincie, takže to je poměrně jednoduchý dobytí.
Mám takový pocit, že nebude problém se s tím kmenem jako takovým, ale problém bude spíš s těma spojencema. Dá se tady... No tady, pětku. Ne? Mě to označuje jednotlivý ty kohorty, které tam jsou, ale nemůžu označit všechny na nás. Takhle označím i tu armádu, takhle označím. OK, spojit, bum. Nemají ale velitele, což je blbé. Oh, shit. Tady se, jo. To je další ukazatel. S touhle armádou se přesouváme do tohohle města a tady nám to ukazuje, že tu bitvu s největší pravděpodobností prohrajeme. Problém ovšem je, že ta armáda už ušla takový kus, že ten její pohyb je uzamknutý, takže já už ji nemůžu zastavit. Ona tam prostě musí vstoupit na tu provinci a pak se vrátí zpátky. Ups. Takže tady zkusíme ještě dát novýho vojevůdce. Taskiovanus Iacus 9. Co nejvíc chcete? Plus 20 corruption. Auč. To bude drahý. Ale morálka armády plus 5%, loyalty, zisk loyalty je slušnej. Charisma minus 1, to mě asi úplně jako netrápí. Otroci, nic moc, no jo, ale to nechci korupci, to ne, to je hrozný. Hele, dáme tohodle. Dáme tohodle a pošleme ho tam taky. To máme 12 000 sílu. Což pravděpodobně, jo, teď si to změní, jo, a mimochodem chceme ještě zvolit skirmishing. Tam jde tahle armáda. OK. Je tahle armáda, ona tam jde. OK. A já nevidím, co má... Vidím já někde, co on má za to? Za tu taktiku. To já nevidím, co. Jsme se přemístili. On se už taky nemůže stáhnout, už taky uzamknutý ten pohyb. Hele, tady se bojuje. Skvělý, my bojujeme proti těm barbarům, tak to je krásný. Tohle je přehled toho boje. Odzoomujeme, ať to tam neřve. Tak, tady vidíte, že on má danou shock action. Jo, my máme morálku absolutně pryč, proto prohráváme, protože máme morálku v háji. Tady taky, tohle je ukazatel morálky, jo, takže jakmile morálka jde do háje, tak jste prohráli a ta armáda se stahuje. Tady máte to, co má za taktiku teda, on má shock action, my máme skirmishing, což by nám mělo damage versus... by nám mělo hrát do karet, myslím, že. Tady máte ty jednotky, on má jízdu, těžká pěchota, to je hnus právě. Proto má těžkou, proto vede, protože má těžkou pěchotu. Tady je pak rozestavění těch jednotlivých kohort v tom boji. Vy si to můžete v té armádě i různě, tady to máte, jak je to rozestavený. Primární jsou střelecký kohorty, ty jsou jakoby ve středu, sekundární ty jsou v první linii, ty budou první, kdo zautočí na nepřítele, další budou ty vozy a třetí flanking, což jsou po křídlech, že jo, bude lehká jízda, což dává smysl. Tím můžete vlastně ještě dál ovlivnit ten souboj, jak si to tam přinastavíte. No, tady prohrajeme, tady nám to klesne, záleží kolik, ne, dobrý, oh. Ona se to vyrovnává, OK. My můžeme udělat tohle z toho, ale oni tam nedorazí včas. Můžeme zkusit prve sem. Tam klesá ta morálka. A tady to prohráme úplně na plný čáře. By mě jenom zajímalo... To jsme přišli... What? Oni tam nedorazili, nebo kde jsou ty? What? Žoldáci?
Jo, to bylo předtím. Rada, používají žoláky na nebezpečné a krizové boje. Teď spíš jenom ukazujeme, jako co a jak, ale já na to nemám peníze, víš, jako na žoldáky úplně, jako kmenovej, jako kmen žoldáci jsou úplně taky jako, he. Ale, takže my jsme prohráli, jsme poraženi, během téhle bitvy zemřelo 1856 našich vojáků, to je z té nový armády, co jsme vytrénovali, kde jsou ty žoldáci, what the fuck, jsou tady, to jsou oni. Proč nebojujou? What? Ne? Huh? My přicházíme o peníze za žoldáky, ale my nemáme ty žoldáky. What? Okay. Nepřítel ztratil pouze 1142 vojáků. No, ztráty v pohodě. Voda je jedna věc. Tady získal na popularitě, ten náš ztratil na popularitě, my jsme přišli od tohle, že jo, to červený tady, tohle nám zbylo, to je hezky takhle udělané, to se mi líbí. Tady takhle z toho, blublublublu. Tady jsou hody kostkou v podstatě, jo, tady, tam se imaginárně hází kostkou, tady terén, co tady hrálo roli. Co jsem v rámci téhle taktiky, skirmishing, ono to tady sice není uvedený, ale říkal to jeden ten, nevím jestli teďka developer, vývojář nebo někdo jiný na streamu, na tom dnešním, že tahle taktika má za výsledek vlastně, on to tam není nikdo uvedený, jo, ale má za výsledek nižší ztráty v bojích. Kdyby jsme měli třeba shock action, tak ta je zaměřená na, jo, tady je to napsaný, casualties for both increased, jo. Ztráty pro obě strany se zvednou o 10%, tady ztráty jsou minus 25%. Takže tohle to je, když chceš šetřit manpower. Ideálně. Dobrá, mě by zajímalo, proč ta... Já jsem je naverboval a oni se zpátky odverbovali, ale... OK, tak jo, tak to byl asi bug, no. What? Tady je přehled armád mimochodem, kontrolované armády. Jo, to jsme taky prohráli s těma barbarama, to je hlavně kvůli té těžké pěchotě, to jsme neměli šanci. Počkej, what? Jo, aha, my můžeme přepínat, ok, cool. Tak hlavně, že jsem chtěl, aby barbaři bojovali. Ta armáda tady mimochodem je... ne, to je tady. Tady není ta armáda. Ta žoldácká. Oni jsou tady totiž. To je on, to je ten Ikui. Ikui. Jop. A... Kolik to je? 4000 mužů? Přesunem to všechno sem. Tady se střetneme v Brodentice. Ve vyrovnaný souboj. Na ty barbary kašleme. Kam se stahuje až? Wow, on se stahuje až domů. Já mu nemůžu. On se stahuje úplně až do našeho... wow. Chycen příčinu. Před několika dny... Karaktakus. Ten mimochodem... Není to ten super bohatý? Ne, to není ten super bohatý. Ne, je to ten super bohatý. Proto je bohatý! On krade z národní pokladny! Můžeme ho nechat zmrzkat. Flok je zbičovat. Můžeme ho nechat zbičovat. Což on přijde o 20 zdraví a my přijdeme o 50 zlatáků, což si nemůžeme dovolit, bohužel teďka. My
můžeme veřejně nějak jako chajt. Ač je slovník, chajt, vyhubovat, vynadat, může mu veřejně vynadat, což přijdeme o 50 zlatáků zase, a on o popularitu. A, my získáme 50 religious, man of the gods, let him off, a nebo ho můžeme nechat bejt víceméně. Každopádně furt přijdeme o 50 zlatáků. Já ho nechám zbičovat, Parchanta jednoho. Získáme 10 popularity aspoň, tak. Už víme, proč je tak bohatý, přesně tak. A tady probíhá další boj. Tentokrát my jedeme proti želvě, takže žádný bonus nemáme. Ale máme navrch. Máme těžce navrch, ta morálka jde do háje. Jeho. Takže my jsme přišli o 967 a on o téměř dvojnásobek. Což je paráda. Segovax Iacus, budoucí kmenový vůdce, zvítězil ve slavné bitvě. My... To mimochodem ale není ani hlavní cíl naší války, jo. Tady útočí 5000 mužů sem teďka na tuhle tu provincii. A oni jsou to dvě armády ještě ke všemu. Musíme se přesunout sem. A už se stáhl, protože to vypadalo, že to vyhrajeme totiž tu bitvu. Vy musíte doplnit stavy okamžitě. Jo, ne. Barbara na nás útočí, pojďme se stáhnout. Ne, s barbarama ne, oni mají těžkou pěchotu, to není dobrý. Ale teda docela mě mrzí ten bug, že jsme, nebo já nevím, já jsem si nevšiml nějaký zprávy nebo něčeho, prostě se mi naverboval, poslal a oni hnedka bum, čau, ale furt je platíme, ale já je nemám v seznamu. A já nemám v seznamu ani. A tady jiný týpek ještě ke všemu. Oni tady nejsou, prostě ta armáda tady není. Tak to nevím, co se stalo. Mám nejmenší tušení. Tak, tady se válčí. Úplně s přehledem. Hladké vítězství. Jo, vidíte to? Máme bonus plus 13, protože máme deception a on má skirmishing. Jo, jako my máme skirmishing, on má deception. Takže máme bonus. Krásná výhra. 312 mužů nám zemřelo v boji. Ale jejich zemřelo 758. Přestože měli převahu. 1900 více, tak jsme byli schopni je porazit. No, vzhledem tomu, že teda jsme takhle přišli o ty žoldáky, a proto nenajímám rád žoldáky, tak mi budeme muset naverbovat ty nový vojáky, no. Dáme 3 skirmishery a 2 vrhače oštěpů. No, naším cílem je Jo, počkej, ale to je hlavní místo téhle provincie, okej. My potřebujeme dobít tohle. Tak, nám tady docela... My můžeme použít tuhle armádu teoreticky na tohle, uvidíme, jestli ty barbaři nám... My potřebujeme dobít jenom tohle. Na tom ostatním víceméně nezáleží. Víceméně. Já nevím, jestli je spojit. Kolik jsme v mínusu. Hele, už to zrušilo ten modifikátor. Aha, ty žoldáci, jak jsem poslouchal ty vývojáře, tak v podstatě si to představte, jako žoldáci jsou bývalý postavy, jo? My máme tady nějaký postavy prostě. A to jsou postavy z různých tady kmenů, které byly nějakým způsobem vyhozeni, vyloučeni nebo sami odešli z nějakého důvodu. Většinou, protože byli extrémně bohatí, a nechtěli být součástí toho kmene. A řekli si, že si založí vlastní armádu, budou si dělat, co chtějí. A to jsou v podstatě ty žoldáci tady, tenhle. My jsme si najali žoldáka, my jsme jim chtěli platit 7000 vojáků, 7 kohort měl. My jsme si je najali, pravděpodobně se stalo, si myslím. Protože začal vlastně nový měsíc a mě se upravili zpátky příjmy, takže to bude asi ono. Měl 7 kohort a my jsme je poslali do boje, do války. Hnedka do bitvy. Pravděpodobně si to rozmyslel borec. A zrušil smlouvu s náma a frnkl. Čau. Takže nám se tady pak objevili noví žoldáci. Jsou jiní. Jo.
tak si to vysvětluju, co se stalo. Prostě si řekl, že mu to za to nestojí. A čau. Přemýšlím, jestli máme už málo strašně manpower, mimochodem. Já potřebuju ty jednotky trošku skonsolidovat tady. Tohle je armáda klanového vůdce. Já mu nemůžu nic naverbovat. Jo. Ne, já mu můžu naverbovat. Jo, ok. Ok, ok, ok. Zajímavé, že to nešlo předtím, ale dobrý. Já doufám, že tyhle čtyři... Jo, jo, ty vypadá, že se... by se měl stáhnout za chvilku. Ne, on už je uzamknutý. Jo, ten zámek. On už se nemůže stáhnout. Už tam musí prostě dojít. Pádem my ho porazíme. A jestli tam dojdeme někdy. Než stihne utíct. Aj, shit. My jsme bojovali s těma barbarama tady. Jo, oni na nás zautočili. A my jsme je nakonec porazili. Měli jsme pouze 476 ztrát. A on ztratil 1492. Nice. Dobře, Vodenostanus. Tak, my potřebujeme se prodrat sem. Což bude problém, protože tady má 7000 armádu. Jo, to by mu mohl pomoct, ale... Sicilius Iacus by mu mohl pomoci. Jo, a v Peri jsme bojovali, tam jsme vyhráli. Ztráty nic moc, protože máme to skirmishing, takže... Ale porazili jsme je. To je to zásadní. Tak já potřebuji podpořit hlavní, tu naši hlavní armádu taky. On se stahuje sem, takže tam bychom se mohli přesunout. Jo, oni nemají komandéra, velitele, ale to nevadí, protože mi je... spojíme. Tam bude docela... Oh shit, on mi ho vychytal. Ale nevadí. Zkusíme podpořit, záleží, jestli vydržej ty naši v té bitvě. Ale předpokládám, že ne, než tam dojdeme. Jo, stahujeme se. Wow, my jsme přišli o 2100 vojáků. Ale on o 1900. Zkusíme pomstít. Ale on tady by mohl proklouznout s tou 6000 armádou. Už jste připraveni k výkonu služby? Výborně. Klanový vůdce. Tak, tady se nám začínají kupit armády. A... Počkej, kde máme toho našeho? Jo, to jsme my. My jsme kmenový vůdce tady. OK, tak to ne. Tak to já chci sem. Poslat. Nechci zvedat síly ostatních. Chci, aby naši... Oh. Wow, kdo to je? To je ta Karnia. Počkej, Karnia je kde? To není Karnia. What? Jak jako Karnia? What? Jo, oni jsou taky ve válce s náma. Shit. Oni jsou taky s náma ve válce. Tak to... Shit. Vydržte chvilku, já si odskočím. Za chvilku jsme zpět a budeme pokračovat ve válčení.
to je hold život žoldnéře, vezmeš prachy, půjdeš do boje, pak si to rozmyslíš, přijmeš peníze od předchozího nepřítele a budeš proti bývalému zaměstnavateli, no asi tak. Shit, co je to high? Low war enthusiasm means they are more willing to accept peace offer. Aha, ok. To je v podstatě vůle bojovat. To je to high, high, very high. Takže oni mají velkou vůli bojovat, my jenom poměrně velkou. Ok, no, shit. Mě vadí ta těžká kavalérie, to je docela problém. Na lehkou pěchotu to je máme úplně v klidu. Jízda, ups. Vozy, ale chce vyrovnaný. Střelci jsou vyrovnaný. Tady mají převahu. Škoda, že tady není celkový počet. Co je minus 12? War goal, defender controls province. Jo, my máme minus 3 score. Potřebujeme trošku... trošku přidat. Zatím jsme ztratili 5461. A oni ztratili 5917. OK. Zajímavé. Tak, jak to tady vypadá teda? Ta téměř 9000ová armáda z Karnie a téměř 7000ová, to jsou dvě armády, Taurisie se mi nelíbí absolutně. No, máme tady... Tady jsme zvítězili. Kdeže jsme to bojovali? Jo, tady jsme to bojovali. Výborně. Kolik jsme jich zabili? 2459 z 5700. Půlku skoro. A my jsme ztratili necelou tisícovku. Krásně. Na to, že je... Jo, to je vodenou stanu. No, to je někdo jiný. OK. Počkej, to jsme byli my, ne? Nebyli jsme to my. OK, nevím. Tady jsme je porazili. To je krásný. Tento tohle kmenový vůdce a přesouvá se sem tenhle ten týpek. Počkej, jak 18 tisíc. To ne, kamaráde. S tebou se pojďme přesunout semhle. Ne, pojď semhle. Protože potřebujeme zabrat tohle. Jakmile to zabereme, my budeme potřebovat válečný skóre taky na to, ale to uvidíme. Tak. Armády spojíme do jedné. Jo, tady na nás jde 5000 a půjdou tam za chvilku 2000, což je nemilé. Já tady navrhuji, jo, aha, on už se, shit, on se tam už zamkl, to je blbé. A on to možná zruší, když se přesunu jinam. Jdeme sem. OK, dobrá. A... konzolidovat kohorty. OK. Jo, já to nemůžu spojit, protože ta armáda, tahle sta, to je retinue, to je jakoby ta družina, to je ta klanová. A on nechce cizí kohorty. On chce ty svoje loajální a ty si dělá sám, nezávisle na naší manpower, nezávisle na naší pokladnici. Takže my tyhle sty budeme muset poslat zpátky, protože on je tam prostě nechce. A my je spojíme tady nejspíš s touhle armádou. Tady nám jde ale tahle... Škoda, že tady není kde vidět ta lojalita. Jenom tak jako... on nás ještě zachytil, to není dobrý. Ale možná... A nebo, počkej, zvládneme. Jo, on už je zamknutý tam. Zkus sem zatím dojít a uvidíme, jak bude pokračovat tahle bitva. On jde přes tuhle, nebo přes tuhle? Uvidíme, jak to bude probíhat. Zatím máme lehkou převahu. Jo, ztrácím morálku rychlejc. A ne, ou. Pojďme je podpořit. Škoda, že když já mám teďka otevřený tohle okno, já nemůžu kliknout na to, aby se otevřela ta armáda, ta bitva. A on má těžkou kavalérii, proto. Jo,
Oni jsou na křídlech určitě, v té armádě. Na to nevidím, jaký má rozestavení. A ten boj je určitě rozfázovaný. A tady je ta těžká kavalérie. A oni dorazili na křídla a to je naše armáda. Tady jsou... Máme lehkou pěchotu a střelce. Což je jeho. To je Karnium. Tohle je naše, myslím, že ne? Jo, to je naše. A oni nám dojedou... Ale my jsme... My jsme doplnili. Bychom teoreticky mohli ještě udržet chvilku morálku, protože nám přijde 8000 mužů. A bum. Dostane na kokos. Posila. Tady se náš klanový vůdce Vodenostanus pokusí zajmout hlavní město provincie. Máme jedno war score, mimochodem. Tak, to jsem nechtěl. Dobrá, zvítězili jsme. Přišli jsme teda o 4167 nakonec, ale oni jenom 2800, ale nakonec jsme teda zvítězili. Tohle to. Marital skill, no, my jsme sedmička. Jakoby tohle to, ta vojenská úroveň, on je desítka. Hod kostkou pro tuhle fázi, tyjo, co to znamená? Tam byla tahle velká armáda jejich. A malá armáda těhle z těch. Velká armáda těhle z těch. Oni jsou taky ve válce, ale s někým. Ne, to je Latobicia. To je Katária, počkej, kde jsou oni? Karnia, to je tady, aha, já myslím, že to jsou oni. Tak nic, oni nejsou s někým ve válce, cool. Počkej, kam jdete? Ne. Běžte jim tam zpátky pomoct, protože tam jde ten jeden tisícovkový stack. Jo, ta jedna kohorta. Ne, ta armáda, ježišmarja, to je naše, ne? No. My prohrajeme. Ty nás masakruje. Wow. 1400 jsme přišli. To je Parchant. Ty kráso. Shit. Obléhání tady probíhá tak, když je tam pevnost, že na každou úroveň pevnosti, 1, 2 a blablabla, potřebujete 5000 mužů, jo? Abychom započali obléhání, potřebujeme alespoň 5000 mužů na jeden level pevnosti. To je tohle. On má level 2, takže potřebujeme 10000 mužů. Okej. Takže tohle nepřipadá v úvahu. Jak to, že nemůžeme přímo? Jo, protože se musíme vrátit přes vlastně to, jak jsme přišli. Něco takové jako FTL inhibitor v rámci toho Stellaris. Nám dochází jednak některý populace hladový, ale to mě asi teďka... to můžu i takhle. To mě asi nezajímá. Ale nám dochází manpower silně. Možná bude muset zažádat o mír. Tady teda bojujeme. To bychom měli vyhrát. Pomsta. Jo, tohle je problém, ale... Stáhnout se. On má prostě víc... Když bojujeme 2-4, to nejdobrý. Tak, tam jsme vyhráli v Atperi. Ztráty byly stejné, ovšem. No, nevím, jestli se to dá považovat úplně za výhru. Pojď se spojit s nima.
Já bych teoreticky mohl poslat tuhle 4000 armádu jemu. Teoreticky bych mohl. Yikes, mi tady vychytal tohle. No jo. A on tam posílá ještě posilu 2000. A nemůžeme. Musíme počkat, až tady budeme mít celých... Jop. Tady bude pak velká bitva. A dochází nám... Manpower. Přesně, manpower v trapu, ano. Manpower těžce v trapu. A je tady... Postavil armádu. Teoreticky s těma, hele, bychom to mohli začít dobývat. Hele, my můžeme dát tohle. Tady těch investment, to je mi asi jedno. Příjem z obchodu. A co já vím, tohle. Teďka víceméně dělat nic nemůžeme, co? Asi religion, to máme furt populační růst, ok. Peníze jsou stále celkem OK, to ještě vydržíme nějaký ten rok bojovat v stávajícím stavu, ale nemáme za co verbovat. Máme totiž příjem lidí 70 měsíčně, nic moc. A aktuálně máme, potřebujeme 350 lidí měsíčně, pětinásobek. Tohle vyhrajeme úplně s přehledem, ale ztráty nepřítele nic moc, to je škoda. On to nakonec zabral, ty bláho, než jsme se tam dostali. To je blbé. Tohle mě štve, že se zase vrací. To bychom ho tady mohli, vy to. Jo, počkej, to jsou, au. Vy se spojte a běžte na něj, okej. Okay. Skirmishing, to je v pořádku. Hele, 10 000, zautočte. Bychom teoreticky mohli začít obléhat. Abyste viděli aspoň taky obléhání, jak funguje. Tak, tady to je obléhání jakoby nebráněné provincie. Oh, vylepšená kancelář, co? Náš válečný šéf, válečný chief, jak to nazvat česky, war chief? Indutiomarus Tanus požádal pro více peněz. Oh, shit, potřebuje rozpočet větší. Takže, buď to přijdeme o 26,5 zlaťáků a... On získá dva Marshall a Loyalty, nebo přijdeme o 25 military power. Jo, to můžeme utratit, cool. Jo, dobrý. Military power, máme dost, nepotřebujeme teďka. Tady se zase zhlukujou armády, to není dobrý, ale máme tady velkou sílu, máme dvě armády. Takže to by teoreticky, mimochodem já se potřebuji podívat, jak jsme na tom klanoví vůdci. Teď by bylo fakt nemilé, kdyby mi ta lojalita... Náčelník, jo, warchief, no, ale jako náčelník to je jakoby válečnej, víš co, protože náčelník, to je jako chief je i náčelník, to je jako kmenový náčelník v češtině, a warchief jako válečný náčelník asi, no, při ministr války. Jo, nám chybí 20 lidí, 40 lidí nám chybí. Ha! 40 lidí! A jo, takže já tady potřebuji naverbovat jednu kohortu aspoň. Já nemůžu, protože tahle provincie je nelojální. Fuck. Kolik mají lojalitu mimochodem? Jak nám to probíhá? Jo, klesá. Oni se ještě začnou bouřit. To bude... Je tam guvernér. A pomáhá nějak vůbec ten guvernér? Plus 15. No snaží se, že mu síly stačí, ale... Ty provincie se docela bouří. OK, tady můžeme naverbovat jednotky, myslím, že ne. Jo, vlastně my nemůžeme, protože máme 70 power. Jo, lorde, vidím. Shit. To je měsíční příjem. Ups. Takže, jo, fuck. To znamená, můžeme udělat jednu věc, ale můžeme vzít... Co je tohle? Jo, Takže je lojální nám. To jsme my, OK. Vezmeme... můžu udělat... Split in half, ne. Když chci...
Když si jenom některý... Consolidate, this will merge cohorts whenever it's possible. Jo, to je jako, že spojí navzájem, ok. Ne, já chci vzít jenom to, já chci vzít jenom jednu, nemůžu je jako... vzít, přetáhnout? Pravím, ne, nic, to je tohle, selecting object. Pillage. A nemůžu, ok, tak musíme. Ok. Sakra, to je ale naprd. Jo, ono to rozdělilo ty kohorty jednotlivý. Konsoliduj to. Ale já jsem chtěl... to je jedno, pošlem to celý, to je fuk. Já jsem chtěl poslat jenom tu. Hele, ale pojďte takhle, protože... Jo, to jsou naši spojenci. To nejsou naši spojenci. Shit. Že jo. Jo, ale nejsou s námi ve válce. Ok, dobrý, v pořádku. Já jsem to chtěl rozdělit na kohorty jednotlivý, ale ono to nejde. Ono to rozdělí půlku té armády, ne? Jakoby nevezme to, když máte 4 kohorty, tak to nevezme dvě kohorty, ale každou tu kohortu to rozdělí na půl. Zajímavý. Ale dobrý, asi. Warchief je velitel armád. No. Ono celkově zajímavé, jaká zvěrstva žoldéři za Valek dělají od starověku po současnost. No, tak... Zkusíme tady s touhle armádou. Těch 1600 by nám snad mohlo... Hele, možná bychom mohli požádat nějaký jako... spojence, ne? To by teoreticky taky šlo. Co to je? Offer Alliance, to nám nepřijmou. Okay. On je tady, myslím, že diplomatický... shit, to jsem nechtěl. On je tady diplomatický... Tak, diplomatický režim. Co to bylo za... Co je tohle to zač? Retia. OK. On s náma nikdo... ono asi do Aliance nikdo nebude chtít, když jsme ve válce, že? Asi ne. Oni mají kasus byli na Karnii, ale... A i na Likaty, oni by mohli vyhlásit válku teoreticky. To by bylo zajímavé, kdyby jim vyhlásili válku. Jo, skvělý, barbaři ještě přijeli. Výborně načasovaný, skvělé barbaři. A tady se vrátila ještě, ty vole, tady je 8000. To je nepříjemné, tady se střetneme, tam se střetneme. Zastavte se. Ne, oba se zastavte. Tady to tady začínají formovat, pojď sem. Oni jdou do té Karnie určitě, protože s nima bojujou. Jo, barbaři, oni přijeli, splundurovali jednu tu a zase jdou pryč. Tam potřebuji dostat tuhle tu armádu, aby jsme mohli začít oblíhat. Jak to vypadá tady? No. Wow, 11,5, 7, 6, 5, 200. A jo, pojďme se stáhnout sem. Co je tohle pro boha? Pojďme to spojit. Pojďte sem. Spojíme to. Ještě můžu furt naverbovat těch 12 000 žoldnéřů. Při nejhorším. Vy můžete nějakou dobu být i v bankrotu. Ono to jde, ona vám ta hra furt nějakým způsobem nabízí peníze. Furt vám dává peníze. Problém je, že to furt něco stojí. Jinýho. Chvilku je to lojalita někoho, chvilku je to nějaký stělen z těch blbostí, chvilku je to zase nějaká jiná věc. Takže ano, můžete jít do minusu, můžete být víceméně v bankrotu, ale něco vás to stojí kromě peněz. Stejně to dnes byla rychlá hra,
Tohle to bude každá hra teďka, protože se to člověk učí, ale ono navíc, když hraješ za nějakou takovouhle, tak to asi poměrně těžký, že jo. Ideálně podle té hry jako jednoduchý hrát třeba za Řím, nebo myslím, že za Egypt bylo jednoduchý. Je to velký, máš hodně peněz, hodně lidí, jste bohatý a není moc co kazit. Tady je to takový dost složitější. Tak, pojďme se podívat na to obléhání, jak probíhá. To je taková zásadní věc v boji ještě. A zdardarlone. Co zvednou daně. To není špatný nápad, no. Ale já nemám úplně problém s penězma, já mám spíš problém s manpower. Peníze přežijeme ještě nějakou dobu. Víš, ono, když zvednu daně, tak ty lidi začnou být neloyální, což je problém. Jako, jasně, můžu zvednout daně jenom v těch našich provinciích. Třeba v Naristy. Tam bych, teda, jestli to jde zvednout? Provinciál, jenom takhle provinčně, nejde. To můžu jenom hromadně. A tím pádem bych... Jo, počkej, ale to ne, to nám... To nemá vliv na lidi. OK, to má vliv jenom na výzkum. Jo. Ha, OK. Tak jo. Můžeme ještě našim těm postavám snížit platy, ale to je nesmysl, to lojalita. Tak s vámi uvidíme, vyzkoušíme. Jo, stejně jsme v minusu, ale... Minus 1,22. No to není ještě aktualizovaný. Tady je to asi aktuální a tady ještě to není aktualizovaný, protože ono se to aktualizuje každý měsíc. Uvidíme. Tak, výzkum stejně teďka nepotřebujeme. Obléhání, jak probíhá obléhání? To probíhá podle všeho podobně, jako je v Europa Universalis třeba. Vy obléháte pevnost a tady máte šanci vlastně, nebo když na to najdete, tak máte šance. Šance na různé události. Házíte kostkou a aktuálně, když půjdeme od spoda, je 0% šance, že se vzdají, kdybych hodil 20. Když hodím 20, jedno číslo, tou imaginární kostkou, tak je 0% šance, že se zdají, OK? Když bych hodil jedničku, tak je 7% šance, že tam vypukne nějaká nemoc. Když hodím dvojku a čtyřku, tak je 21% šance, že se nic nestane, status quo. Když hodím 5 až 11, 50% šance, že bude nedostatek zásob v té pevnosti. Když hodím 12, 13, 14% šance, nedostatek jídla a tak dále, jsou tam další věci. Nedostatek vody a... obránci opouštějí nebo dezertují. Kdy házím? Když tohle se doplní, tak se vždycky hodí a zase se to doplňuje. Jakmile se to doplní, tohle procento klesne o nějakou hodnotu. Myslím, že to bude 35, pak 21, pak něco a tak dále a tak dále. Postupně to začne stoupat, takže to nějakou dobu trvá. Určitě to bude modifikovaný v rámci toho levelu těch pevností, protože má level 2. Každý level přidává 1000 vojáků, takže dvě kohorty tam v podstatě jsou. A tady jsou další nějaký ukazatele. Takže to bude nějakou chvíli trvat, no, to obléhání. Takže my musíme, jo, ale my, i když to, vy to tak pravděpodobně se nám to nepodaří, protože nemáme body, máme minus 10 bodů, abychom zažádali, že dáme mír, tak my nemáme body na to, abychom, jo, když tady zažádáme teda o tohle z toho, co to je. To jsou tyhle z ty dva státy. Ne? Jo. To je ještě něco? Ne. OK. Jo, když za to zažádáme, nemůžeme, protože potřebujeme 10 bodů a máme minus 10. Takže máme smolíka. Uvidíme, jak třeba když dobijeme to hlavní město, tak to bude lepší. Tebe ale, kamaráde, budu potřebovat... Oj, barbaři. Barbaři, barbaři! Zkusíme takhle. Doktor odchází na dovolenou. Tak co, když si spolu zajezdíme v Sardinii? Wow. Wow! Sardinii?
To jsem nějak mimo asi. Ohohoho, už tady 6000. Vezměte to tudy ma. Počkej, ale já to chci spojit, vole, s touhle armádou. Teď je otázka, jak udělat, to je konsolidovat, to nechci, jak spojit? To ještě nevím, že máme tři armády tady, jednu armádu klanového vůdce, který nechce nikoho jinýho, a jednu armádu, která může přijímat další kohorty. Ale tohle nefunguje, protože to bere automaticky, dá se to přesouvat nějak, ne? Jo, aha, deselect, idiot, vole. Deselect. Deselect tam je, ano, Oldo. Jo. Já furt jak komplikovaně to označit, ne, dobrý, jednoduše. Teď tady bude záležet hodně mikro, protože... Jo, barbaři, OK, počkej, ještě můžeme sem. Jo, nemůžeme, protože nás tam přepadne. Fuck. Tam jde tahle armáda. On tady má dohromady... fuck it. Moc tady dlouho nebudeme. He? Co? OK. Se to nějak nechtělo označit. Oh. Já potřebuji alespoň dvojnásobek ceny na rozpuštění těch žoldnéřů. Wow, cool, takže nemůžu. Můžu tyhle můžu naverbovat, 7000, ale to je moc daleko, ty tam nestínou dorazit. Okay. Nemůžu nás, jako půlku aspoň, ne, tak ne. Blíží se White Peace. Jo, protože dlouho vlastně... My jsme si zadali cíl v té válce, že chceme tohle město. A ta hra je v podstatě ve stylu jako, ty jsi dal cíl, že chceš tohle město dobít, ale neděláš to. Tak ta válka je zbytečná, ne? Taky zrušíme. Fuck. Teď mě tady docela šikovně uzamkli. Já můžu jít sem i mimochodem, jak já to můžu obejít, ale... nevím, uvidíme. My se můžeme bránit v pevnosti při nejhorším pak. Ale jo, minus 21 už tam je procent. Takže teďka ty modifikátory jsou zase jiný. Stále je teda 0% šance, že se vzdají, ale zvedá se šance u ostatních těch šancí. Jo, barbaři, whatever. By mohli bojovat spolu, hele, s těma barbarama. Oh shit. Jo, útočí na nás. Měli bychom, ale značka vždycky značí, jakou zhruba máte šanci zvítězit, nebo... jo, ok, já se na to pak kouknu, Darlone, díky. Doktor to řekl správně, co, že jsem blbej, že jsem si to nevšiml. Měli bychom zvítězit, no, ale když tam pošle tohle, tak ne. By se mohl porvat s těma, what the fuck, kdo je tohle? Rugia. Hoši, máme podobnou vlajku, ale nechcete ten zbytek, že byste se přidali k nám? Nechtěj, oni nás mají blbý mínění. Shit, a tady je kdo pro boha? Langobardia, Langobardi, je to si pamatuju ještě ze školy. Langobardi, kde jsou Langobardi? Tady je Langobardi. A je, velká bitva, největší bitva této války. Zkusíme automaticky poslat. A on bude prvé zabírat ale tuhle provincii. Tak. Oj, máme blbou taktiku zvolenou, on má lepší damage. Musíme něco proti Deception zvolit.
Ale vyhrajeme to. Přišli jsme teda o 3000 mužů. Shit. 3185, on 3,5. Potřebujeme zvolit taktiku, která je dobrá proti deception, což je pouze tohle. Oh, fuck. Co on měl? On měl teda deception a deception je... Má převahu nad tím, okej. Okay. Ne, počkej, šok, ne. Endolopent, tak. Okej. Okay. Jep, asi tak, akorát trochu silněji než jsem blbej. Trošičku. Barbaři. Jo, to jsou další armády, které jsou proti nám. Jak říkám, tahle válka nebyla úplně ideální. Bzz. A můj spojenec zrovna jako nedělá... Jako dobil tohle, no, to je fajn, ale že by dělal něco, co by nám nějakým způsobem pomáhalo, to ne. Stačí, aby spojil tohle s to a je po nás. Hele, barbaři nám pomáhají trošku. Cool. My se spojíme tady. Aspoň. Minus 14. Ale jo, dobrý, aspoň porazí barbary. Tak, máme 14 000ovou armádu. Což by teoreticky mohlo něco znamenat. Jo, počkej, oba, ale oba se tam přesuňte. Tak. Jeho, on má 16 000ovou armádu. A on má desítkovýho velitele, devítkovýho, šestkovýho, šestkovýho a jedničkovýho, no fuj. My máme osmičku, pětku. No. Kde je pětka? Tenhle blbej klanovej vůdce je pětka. My se mohli rozdělit. By se rozdělili, bylo by to super, abychom někoho mohli vyčínout. Hele, 7% šance už. My potřebujeme ale ještě vyhrát nějakou bitvu pořádnou. Co tady blbne ten Leuda? Oh, jo, jo, jde sem. A my jsme u zamknutí. Nevypadá to dobře úplně. Možná prohrajeme. Naše strana může prohrát. Teď je otázka, jestli jim nechat, jestli těm armádám nechat... On měl deception, co? Necháme jim... To je otázka, ale co má tahle armáda? Dáme jim envelopment? A nebo necháme skirmishing? Ale on asi nebude mít bottleneck, co? Dáme jim envelopment. Oběma. Tam mimochodem máme 0%, protože nemáme žádný vozy. Protože vozy jsou na envelopment. Ale zase nebudeme mít negativum, když bude mít deception. A já předpokládám, že bude mít deception. Je to stejná ta, je to stejný kmen, stejný národ. Jako, já už asi bych stejně nestihl utíct. Ne, to jsem nechtěl, jsem. Jep, má skirmishing, ok, nemá deception, má skirmishing a je to 0-0, tak je to v pohodě, tohle vyhrajeme. Pokud nepřijdou posily, dobrý. Jo, stálo nás to docela dost, ale... Jo, domů posily. Dělejte! Ten zbytek! Oni mu jdou do ty posily, aby to ještě prohrajeme, ale... Ne, naštěstí jsme vyhráli.
Těžký ztráty, ale brutálně těžký ztráty, 5170, ok. A zajeli jsme nepřítele. Kmenovej, Arvira, to je jeho kmenovej vůdce. Počkej. Mimochodem, jak probíhá tohle, 35% už máme, cool. Teď když se podíváme, tak vidíte, že máme, že když hodíme 20 až 23, tak je 29% šance, ta největší šance, že se vzdají, což je super. Můžu já něco v rámci té diplomacie udělat, že máme toho jejich vůdce, mimochodem. To asi byl bej tady pohled, kdo to byl? To byl Tauriska? Koho jsme to vzali? Jejich vůdce? Můžeme hrozit válkou, pozdě. Tady to není nikde. Není to v těch? Ne, tady jsou jenom naši vlastně. Ha, to ještě nevím vůbec, kde se tady dá nějak zobrazit. Tom. Možná to nebyl von ani, možná to byl von. Co? Já přemýšlím, že tam bude nějaká jakoby, jo, nějaká výměna třeba, nebo akce, nebo něco. Není, ale... OK, nevadí, to nebudeme teďka řešit. Pojďme rychle dobojovat. Tady jsme vyhráli, zvítězili. My jsme přišli pouze o 96 vojáků, on o 2000. Ohoho. To bylo velice pošetilé od nich. Tak. Ale máme stále minus 15 score, to není dobrý. Dělejte, tohle potřebujeme dobít. A... Proč to bude takhle dokola, pro boha? No, nevím. Musíme navrátit území. Získat zpátky území, co jsme ztratili. Obléhání Damázie bylo vyhráno. Segovax získal 0,6 popularity, výborně. Tak, to jsme teda jako dokončili, ale problém je, že jsme pořád v mínusu. Ale v rámci teda jakoby toho, co tady děláme, pojďme zkusit mír, a to nepůjde samozřejmě. Počkej, ale to je úplně jiná provincie, ne? Jo, tohle chceme, jo, to je to naše a to nám nejde, protože potřebujeme 10 war score. Ale teďka o tom můžeme zažádat, protože jsme dobili to hlavní město. Můžeme zažádat, tady můžete vybrat teda jakoby co chcete, jo, aby... My nemáme jako body, tohle je cena, jo, to je trošku blbě popsaný, tohle je jako war score, to je tohle, co máte tady. vy to nevidíte, tady je číslo, tady je vlaječka, název války, to tam vidíte, která probíhá, a pod tím je číslo, to je vaše válečné score, podobně jak v jiných Paradox hrách. A za to válečný score, který naberete, potom můžete během diplomacie, nebo během nějakých mírových dohod, něco si nárokovat. Tady třeba můžeme, ať se osvobodí Catenatia, nebo Catenatia, řekněme. A to je tahle část území. To by z nás stálo 5 war score, na to nemáme. Tady můžete, ať nám dají město, jednotlivý města, můžeme zažádat. Nebo svazky měst možná. Ne, to jsou tyhle ty, Turum, jasně, Turum. To stojí pouze jenom 2, jo, všechno to je v pohodě. Můžeme zažádat, myslím, že i... Tohle, aby se stal asi nějakým naším tím vazalem. Tady by mělo jít i peníze. Tady jsou peníze. On nemá žádný peníze totiž už. To war score je vidět v přehledu vpravo, ne? Minus jedna. Jo, tady. To aktivní války minus 11. Jo, tady to vidět. Ale tam je to taky pod vlaječkou. Takže my v podstatě nemůžeme nic dovolit. My můžeme jenom zažádat o mír a tady můžeme požadovat mír a tady nabízet mír, jo. Můžete města jednotlivý si takhle
naklikat, protože třeba nemáte warscore na celou provincii, což provincie by nás stála celá 16 warscore. Prostě nemáme. A my můžeme požadovat mír, nebo vlastně jakoby nabídnout mír, jenže my jim vlastně jako dáváme ty provincie, nebo města jednotlivý. OK. Wow. Jo, my můžeme osvobodit Sevasi, což my jsme vlastně vyválčili minule. Takže jo. To jsou naše tady současné možnosti. Možná kdybychom to dostali aspoň na dva, aby jsme tady zabrali jako jedno nějaký město nebo něco. To by bylo jako ideální, ale nevím. Hele, jako peníze máme, jsme v plusu, protože nám dochází síla. Jsme přišli asi o 6000 vojáků. Tyhle nemají prachy, jako, ty jsou bez peněz. Horší to je s těmahle. Mají 4 zlaťáky, jsou minus 64, mají furt 14 kohort a mají furt 7800 manpower. Nadále bojujeme... Kde jsou? Karnia. Tady je Karnia. Malinká. Karnia, malinká. 36 zlaťáků, to mají dobrý. A 5600 manpower. A pak bojujeme ještě s váma. A nemají prachy, ale jsou v plusu, plus 6, to je blbé. Ale jedna kohorta stojí minimálně 4 zlaťáky. Takže to bude chvilku trvat, než našetřejí, co, 5 měsíců. Ale mají 14 000 manpower, 13 kohort ještě. Náš spojenec, 5 zlaťáků, je v plusu, lehce, 12 kohort a 7 000 manpower. No a my víme, jak jsme na tom. Sice jsme v plusu, ale 67 manpower. Co já můžu udělat je naverbovat tyhle ty žoldáky. To můžu. Naverbovat tyhle žoldáky, nevím úplně jako v rámci čeho by mi to pomohlo. Protože s tím, co mám teďka, já se můžu držet aspoň, bránit. Protože peníze mi na to vystačí úplně v klidu. A když budu mít tohle, tak budu ztrácet strašně moc peněz. To je 6,8 měsíčně. My máme 0,03 plus. Fuj. A v podstatě půlku našich peněz, abychom je vůbec propustili. Což se mi nechce. A tady máme 10 000 armádu mimochodem. Která by se teďka mohla vydat asi na pochod. Minimálně třeba ta 5000 nebo 6000 armáda by se mohla vydat někam. I když tady jsou furt nepřátelé. Tady 2000, tady 4600. Tady něco. Jeden lučišník tam přežil. Takže úplně nevím, hele. Úplně nevím. Ideálně asi zůstat ve válce, pokusit se zvednout to warscore. Můžeme udělat třeba tohle. Tebe poslat sem. A... tebe radši nikam. Dobrý. Takže takhle to probíhá. Je to sranda. Jestli to jako v jiných hrách, tak žoldáky nabrat, rozmlátit to nepřátelskou armádu, zrušit. No jasně, ale já je naberu, budu ztrácet v podstatě 7 zlaťáků měsíčně, než se dostane odsud sem, kde jsou ty pořádný velký armády, tady nic není, tady to zvládnu sám, tohle zvládnu sám, tak než se dostanu odsud sem, to bude trvat několik měsíců, si myslím. A takže přijdu v dost peněz. Pak je rozpustím, to mě bude stát 37 zlaťáků a jsem na mizině a budu horko těžko udržovat ty svoje armády, zase, co mám, stávající. A oni mají furt manpower, nemají moc peněz, ale mají manpower. Já mám peníze, ale nemám manpower. Zapeklitá situace. No, každopádně, tady bych to asi nechal být, protože myslím si, že uzavírat mír s nima teďka nemá smysl. Protože jsme z toho nic nezískali, jenom jsme ztratili všechno. A je to stejně jenom v podstatě testovací hra teďka. Takže má cenu brečet nad rozlitým mlíkem. Jak vidíte, těch národů, kmenů a všeho je tady spousta, můžete hrát za jakýkoliv z nich. Tohle je docela masakr.
nejjednodušší to bude asi pravděpodobně za Řím, za Egypt, za Maurii. To je válečná mašina tohle. Seleucid, ty jsou fajn, ale když se podíváte na terén... Počkej. Ne? Kde to vidím? Je ten terén líp trošku. V podstatě oni... Nevidím to? Tady, řekněme, tady to vidím. Tyhle ty prázdný, to je neprůchodný terén. To, oni to sice mají, ale nic tam není. Jo, nedá se tam ani projít. Takže to takový jako... Takový to. Takže za cokoliv můžete hrát. Je sranda třeba zkusit tady, co jsem viděl teďka, vývojáře hráli za Kaledonii tady. A vaše cesta pak jde tudyma. A je to poměrně těžký start. Sjednotit Skotsko, sjednotit celou Anglii, nebo Británii víceméně a tak dále. Nebo můžete tady za Menapy, to je poměrně takový hodně preferovaný start pro ty lidi. Nebo na Iberejském polostrově, Celtisia a další. Kartágo, nebo klasika Kartágo, Řím, Makedonie, Sparta by tady měla někde být ještě. A další a další a další, spousta. Berte v potaz ale, že třeba Řím tam má jinou formu vlády. Nejsou tam ty klanoví vůdci a kmenoví vůdci, ale jsou tam, je tam senát. Jsou tam senátoři a podobný. Platí se až pak, no to platí, no, za to rozpuštění, ale pak jsem bez peněz. Takže, protože než tam dojde, tak přijdu o tu půlku a tu druhou půlku utratím za to rozpuštění. Nemyslím si, že se to vyplatí. To je jedno. Nebudeme to tady takhle prodlužovat. Tohle to byl dneska za 3 hodiny. A já to chci dávat na YouTube mimochodem, takže 3 hodinový záznam streamu na YouTube. Tutorial, výborně. Do Imperator Rome, které je teďka dostupné jenom vybraným. Ale od příštího týdne, od 25. vychází. Myslím si, že to je docela dobrý způsob, jakým se dostat do... Nehodnotím hru. do těch Paradox strategií, protože to je nová hra. Oni zatím vydávali další a díly těch starých původních her. Tohle je nová značka, takže to bude zajímavý. Uvidíme. Zahrajeme si příští týden. Každopádně tohle se bude pro YouTube všechno, já vám moc děkuji za pozornost, jestli jste to dokoukali až doteď, což jsou 3 hodiny 12 minut, tak máte u mě zlatýho bludišťáka a velké bezvýznamné plus. A takže vám gratuluji, moc vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.